pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak Vítku, slyšíme se? Ano, teď se slyšíme. Takže zdravíme všichni ještě jednou, milí posluchači, zdravím vás v pátek. Já byl celou dobu v dojmu, že jdeme jaksi dovnitř mimo éter, tak to se omlouváme. Tak ještě jednou zdravíme, zdraví vás Vítek, Petr a zdravíme i tebe VK, ahoj. No, já tě také zdravím Vítku, také zdravím Petra a všechny posluchače, svobodného vysílače CS. Zase jsme se spozdili, technické problémy, dlouhé fronty všude, takže musíme dneska jet přes přestávku, aby jsme stihli co nejvíce témat, takže vám přeji krásný pěkný večer. Tak fajn, takže pojedeme 90 minut, skvěle. Dnes a zítra probíhají v České republice volby do Evropského parlamentu. V celé Evropě probíhají až do neděle. Konečně jsme se dočkali, budeme volit hvězdy a pruhy s americkými vlasteneckými střelami typu Patriot, anebo Brusel, Paříž a Berlín, které odvádí 260 miliard dividend z České republiky na dividendách. A kandidáté do Evropské unie se nás snaží přesvědčit o tom vehementně, že Evropa bude tancovat podle toho, jak oni pískají. Jak všechno změní, zreformují, Evropské komisi odejmou řadu pravomocí a Evropská unie nás proto přestane krmit dvojí kvalitou potravin nebo schnilým masem z Polska. A už máme první výsledky, protože v Nizozemsku probíhaly evropské volby už včera ve čtvrtek a překvapivě tam podle prvních odhadů, které byly uveřejněné, naprosto pohořel Geert Wilders a v Holandsku překvapivě zvítězila strana práce socialisty France Timmermanse se 6 z celkových 26 křesel. A toto vítězství dokonce překvapilo i samotné socialisty, protože i ti očekávali, že vyhraje euroskeptická pravice. Ovšem deklarovaný Nexit, to znamená odchod Holandska z Evropské unie, Holanďany asi pořádně vystrašil. Navíc Theresa May z Velké Británie avizovala její plán rezignovat nebo odejít ze své funkce, čili i Brexit začíná být velmi ohrožený. Tak uvidíme, jak si povede Brexit party. Nigela Farage, mimochodem s novinářkou, publicistkou a blogerkou Janinou z Londýna, máme příští středu 29. května od 19 hodin u nás na svobodném vysílači pořad o průběhu výsledků voleb ve Velké Británii a průběhu těch voleb. Janina nám tady popouzí plebejský lid proti bruselské vrchnosti, což se tady nedělá a po zásluze to bude samozřejmě potrestáno, ale to je opravdu náš styl u nás na svobodném vysílači. Ovšem VK, co říkáš na výsledek voleb v Holandsku? Ještě nám budou šmakovat holandské síry, France Timmermanse, anebo na protest budeme kupovat slovenské korbáčiky Zuzany Čaputové?
Tak ten hlavní problém je způsobený v tom, že skutečně alternativní politici a politické alternativní strany nesledují, řekněme, ty naše analytické pořady, snaží se ignorovat to, co my píšeme na Aeronetu, co říkáme na Svobodném vysílači CS, a dáváme vlastně dopředu v předstihu politikům šanci vidět procesy, které jsou v Evropě nachystány. Výsledek voleb v Holandsku jenom potvrzuje to, o čem já se snažím v posledních týdnech neustále informovat politiky, naše posluchače, čtenáře. To zásadní téma, jak říkají tím newspeakem anglicky message, ten hlavní politický message dnešní Evropy je, že všechny politické strany, hlavně ty velké, mainstreamové, jako je Hnutí ANO, jako je tady v Německu CDU, jako jsou všechny velké, mohutné, systémové partaje, všechny mají teď, nyní, v roce 2019, jako hlavní volební téma odpor proti nelegální migraci. To je zásadní téma. A jestliže toto téma, které je hlavním nábojem a nosičem všech alternativních nebo většiny alternativních stran vezmou a převezmou a v uvozovkách ukradnou mainstreamové strany, tak všechny alternativní partaje končí. V tom okamžiku. Znovu zopakuji. Vy jste si nevšimli, co se děje v posledních měsících? Vy jste přehlédli takovou drobnost, jako je globální kompakt, kde globalčiky si ukotvili do dvou velkých dekretů, do dvou velkých memorand si ukotvili pakt o migrantech nebo o migraci a pakt o uprchlících. A co obsahují oba dva pakty? Tyto dva pakty navazují na takzvaný Marrakeš protokol. Takže tyto tři dokumenty, na co se odkazují, o co usilují, když si je přečtete, máte na Aeronetu překlady, co obsahují. No přece odpor a zastavení nelegální migrace. A ještě jednu věc, po zastavení nelegální migrace, zlegalizování, zmanažování a řízení té migrace legální. To znamená, že procesy, které teď probíhají a které ještě budou probíhat i zítra během voleb v České republice, protože v České republice se volí ve dvou dnech, dneska a zítra, tak lidé budou konfrontováni se skutečností, že většina politických stran, když tak mě omluvte, nebo ví, tak mě za chvíli opraví, ale já jsem si nevšiml, že by některá z českých politických stran šla do evropských voleb s cílem uprchlíci vítejte. To jsem si opravdu nevšiml. Naopak, všude jsem zaregistroval, že všechny velké i malé partaje, ale především ty velké, systémové, mainstreamové, mají ve svých volebních programech odpor proti nelegální migraci. A pamatujete si, kolikrát já jsem kritizoval a říkal, jak se mi nelíbí, jak Tomio Okamura používá tenhle přívlastek a přílepek k migraci? To slovíčko škaredé, nepěkné, zavádějící, nelegální. Pro boha, to přece už vůbec není téma Evropské unie. Všichni globalčiky podepisují pakty, globální kompakty, jejichž jedinou úlohou a jediným cílem je zastavení té nelegální migrace. No a o čem jsem tady hovořil v posledních týdnech každý pátek? Já už se nebudu opakovat, nebo nechci se opakovat, ale znovu to musím připomenout. Co jsem pořád říkal? Snažit se dnes, v roce 2019, zastavit nelegální migraci je stejné, jako snažit se vlámat do otevřených dveří v Evropě. Tak stupidní to je. Protože
o to zastavení té vlnové, masivní, zdrcující migraci, to znamená to, co probíhalo v létě 2015, ta neřízená, masivní, mohutná migrační vlna, to už dneska nikdo nechce. Dokonce i Frau Merkel, i tady ta naše princezna, mají, v CDU mají, ve svém volebním programu, mají tam paragraf, mají tam bod zastavení, tvrdé, nekompromisní zastavení, nelegální, neřízené migrace. No tak pro boha, když to má i CDU ve svém volebním programu, jak si pro boha můžou alternativní strany myslet, že s tímhletím tématem vyhrajou evropské volby? Dámy a pánové, to jsme úplně u blbejch. Takže znovu, co já opakuju, neustál. Měli jsme o tom obrovský článek včera nebo ještě dneska o migraci, o nasunování migrantů do České republiky, i když už nemůžete je označit za migranty, protože to migranti nejsou. Jsou to vízovaní a s legálními pobyty certifikovaní turisté s krátko nebo dlouhodobými legálními pobyty. Takže do toho chlívku, do té kolonky počet migrantů v ČR, tak tam se napíše to číslo 12 a žádní další. Protože všichni ti ostatní migranti už nejsou žádní migranti. Přesně tak, jak ukotvuje Marrakešská deklarace, podepsaná minulý rok v květnu, stejně jak jasně deklarují migrační pakty a pakty o uprchlících globálního kompaktu OSN, veškerá migrace už bude jenom řízená, veškerá migrace bude na základě víz, na základě povolení a na základě dopředu přichystaných krátko a dlouhodobých pobytů za asistence jednotlivých vládních a neziskových programů s cílem integrace těchto v uvozovkách pobytových vízových turistů. Takhle je to nastavené. A výsledek voleb v Holandsku je jenom předzvěstí toho, co bude následovat i volby v České republice v neděli večer po oznámení výsledku. A lidé si začnou drbat hlavu, budou si říkat, no jo, on ten Aeronet asi měl pravdu, že? A kde se stala chyba? A kdo za to může? No samozřejmě začnou se házet zase nálepky, zase budou se hledat viníci, to zase někdo o nás napsal nějaký článek, někdo zase pustil o nás nějakou informaci a tak dále a tak dále. Ale nikdo si neuvědomí, že nemůžete vyhrávat volby s něčím, co je v hlavním politickém programovém náboji globalistů a největších politických stran. Jestliže největší strany, jako hnutí ANO České republice na čele s Andrejem Babišem, který včera dokonce okouzlil i tady, byl tady na ARD, že Andrej Babiš, že je proti migraci a tohleto a upozorňovali na to, že jeho poslanci a europoslanci v Evropském parlamentu, že hlasují proti němu, proti Andreji Babišovi, takže Andrej Babiš je za toho chudáka, který je ten dobrý, on to myslí výborně s občany a on je proti té migraci, ale jeho poslanci v Evropském parlamentu hlasují tvrdě pro migraci. Všechny ty všichni ti poslanci, jako je paní Dita Charanzová a další, oni všichni tam jsou v těch svodkách uvedeni, že hlasují tady pro migrační pakt, tamhle hlasují na to a za to, aby proti zemím, který nepřijímají kvóty, aby byly přijaty sankce v Evropské unii a tak dále a tak dále. Takže jeho vlastní europoslanci se kloní na stranu, řekněme, promigrační retoriky. No to je přece chucpe. To je nehorázná drzost z toho voličů. Ne? Tak se to dá interpretovat. Jestliže předseda mluví o tom, že je třeba bránit migraci a jeho vlastní europoslanci hlasují přesně obráceně. A teď je otázka. Je to kvůli tomu, že on ví, co dělá, to znamená, že to je součást plánu a je to podraz na voliče. To je jedna možnost. A nebo to opravdu myslí upřímně, ale nemůže s tím nic dělat, protože hnutí ANO nekontroluje. No a to je potom katastrofa.
A teď, co je pravda? A čemu budete věřit? A je to tak, anebo tak? Jenže to přece na tom nezáleží. Ve výsledku je to úplně stejné. Ve výsledku platí to, že zástupci hnutí ANO, když jsou zvoleni do Evropského parlamentu, tak hlasují proti zájmu České republiky. Tak a já tě předuším, jenom promiň jednu větičku. Já si myslím, že naopak velmi zatraceně dobře kontrolují i s poukazem na článek, o kterém ještě budeme mluvit, který vyšel včera na Aeronetu. Andrej Babiš sám chce dovážet migranty levnou pracovní sílu do České republiky. To znamená, že on na české lidi bude hrát divadlo, na Čechy v Čechách, u nás doma, jak nechce přijímat migranty. Europoslanci hlasují za, to znamená, že v přímém, v podstatě v harmonii s tím, nebo řekněme v souladu s tím, co on chce ve skutečnosti dělat, to znamená dovážet levné pracovní síly do manufaktur Agrofertu, respektive v rámci holdingu, to znamená, já si myslím, že zatraceně velmi dobře vidí, což potrhuje i skutečnost, že nominují, znovu nominují Věru Jourovou v rámci znovu zvolení eurokomisařky do Evropské unie, takže oni to velmi dobře vidí, si myslím. Ano, oni to vědí, já říkám, ale to je na zhodnocení každého posluchače, který nás poslouchá, aby se z toho udělal obrázek. Protože určitě sledujete, jaké jsou procesy proti Andreji Babišovi v Evropské unii, jak se teď proti němu zorganizovala demonstrace milionových lívek, nebo milion chvilek, tato neziskovka, která dostala instrukce k tomu, aby spustila před evropskými volbami proti Andrejovi. Oni říkali, proti Andrejovi musíte udělat akci. Takhle. No a telefonicky se domlouvali na to. No ale samozřejmě, tak oni mají za to zaplaceno, že jo, oni jsou neziskový sektor, oni jsou řízení a víte, kdo je největším nepřítelem jako divokého psa. Divoký pes čmuchá okolo ohrady s ovečkama, s ovčany, jo, můžeme tak to říct. A chce je roztrhat. No a co udělají ovečky, že zavolají si vlka. No, protože ten vlk, ten dokáže toho divokého psa roztrhat na kusy. No, takže ty ovečky chrání vlk pro změnu. Ne? No a takhle probíhají procesy řízení v České republice s ovčany, s voliči. To znamená, voliči nechtějí, já nevím, korupci, nechtějí ODS, protože prolezla korupcí, že? Takže si zvolili někoho, nějakého bojovníka, který bude tak bohatý a bude tak brutálně bohatý, že nebude muset a nebude mít potřebu krást. Takže si zvolili oligarchu, mají Andreje Babiše. To znamená, místo divokého vzteklého psa, který ohrožuje ovečky, tak mají vlka. Takže přechod občanů z bláta do louže. Takový je proces, takový je výsledek. A Andrej Babiš, on má svoje biznesy a on neudělá nic, co by šlo proti jeho biznesu. Proto si se podívejte, jak laboruje, jak lavíruje, když na něho zatlačí Američan. Velmi silně. Aby nepřišly sankce proti jeho globálnímu podniku. No, protože on dováží do Spojených států, tohleto, to by bylo na jiné téma, ty hnojiva, nebo co to je. Jo, tady odsud z Německa dováží hnojiva. Sice jako německý hnojiva, ale je to od Agrofertu a dováží do Spojených států. Takže jako zemědělců americký. A on když jim nevyjde vstříc Američanům, nenakoupí vrtulníčky, helikoptéry a tak dále, no tak přijdou sankce, jako přišli na Huawei, neprodá nic, ani gram žádných chemikálií pro zemědělce. Prostě vůbec nic. No. Takže jde na ruku Američan. No jo, že to se nelíbí zase Evropské unie a globoči. Že? Je to tak. Prostě to se jim nelíbí. Takže teď zase začali proti Babišovi v Evropské unii, takže začali proti němu jít, začali chystat proti němu demonstrace, protože on musí takzvaně srazit, dát ho trochu dolů, aby nešel příliš na ruku těm Američanům. A tak milionových chlívek dostalo nasypáno, dostali peníze na svůj transparentní účet. Můžete se podívat, jak najednou se tam začaly přelévat finance, najednou několik dní před touto akcí, a to samozřejmě ještě budeme prověřovat, ale udělali proti němu akci. No proč? No protože oni potřebují, aby nešel tolik na ruku Američanů, ale aby šel více na ruku Evropské unii, rovná se potažmo tady Berlín. No. Takže já nepovažuji Babiše za někoho, kdo by kontroloval procesy. Když máte takové majetky jako Babiš, tak nekontrolujete proces. To byste byli naivní.
To byste si museli myslet, že ve Spojených státech kontroluje procesy třeba Tim Cook, šéf a ředitel společnosti Apple. Nekontroluje. No, protože kdyby začal dělat problémy, tak Apple je tak obrovská firma, že by mohli Apple rozdělit. Deep State by mohl zakročit a tak dále a tu firmu by úplně zlikvidovali, rozebrali ji na prvočinitele. Když jste miliardář, nemůžete hrát bez pravidel. Jste naopak svázáni pravidly tak maximálně, že víc to ani nejde. To znamená, že ta hra na voliče o takzvaném konceptu řízení, že kdo je bohatý, je neovlivnitelný, vůbec neplatí v globalizaci, protože naopak ten, kdo má co nejvíce peněz, tak je nejvíce ovladatelný, protože má co nejvíce ztratit. Když to řeknu naprosto úplně, řekněme, jakoby obrazně, tak nejspolehlivějším v podstatě jakoby politikem by byl člověk, který došel nějakého záření, osvícení, někdo, kdo byl někde v nějakém, řekněme, klášteře buddhistickém a najednou zjistil, že nepotřebuje žádné majetky. Došel nějakého prozření a nepotřeboval by peníze a šel by někam dělat politiku z nějakého vlastního přesvědčení a nebyl by úplatný, protože by peníze nepotřeboval. Takového politika, když najdete, tak je vyhráno. Jenže nevím, kolik mnichů z buddhistických klášterů kandiduje do evropských voleb, aby byly takzvaně neúplatní a aby na ně neměly ekonomické procesy naprosto žádný vliv. Takže to je iluzor. Každopádně holandské volby ukazují naprosto jasně, že pokud alternativní partaje chtějí jakýmkoliv způsobem dál udržet svoji pozici a oslovovat voliče, tak musí mít téma, které jim globalčiky nemohou nikdy ukrást. A jaké jsou to koncepty? No, vy víte moc dobře, jaké. No přece ty, které jdou proti zájmu globalistů. To znamená vystoupení z Evropské unie, vystoupení ze Severoatlantické aliance a přetrhání veškerých vlivových procesů globalizace na procesy školství a ekonomiky v jednotlivých zemích, takzvaný sionistický model. Veškeré přetrhání procesů, aby neměly vliv na výchovu nové generace ve školství a v jednotlivých národech. Takže chápete už, proč ani Viktor Orbán se neúčastnil těchto předvolebních akcí, těchto takzvaných alternativních stran v Praze? No, protože on už je dál. On samozřejmě má daleko lépe zvládnuté konceptuální řízení, on ví, o čem jsou volby do Evropského parlamentu a chápe, že odpor proti migraci vychází ze zdola z lidu, nikoliv z Evropské unie. Protože, jak budeme ještě dnes hovořit, tak procesy, které probíhají, tak vycházejí ze školství. Vidíme to ve všech politických procesech v celé Evropě, kde vítězí proevropské, prointegrační strany, strany, které jsou takzvaně pirátského nastavení, mladí lidé, kteří mají snahu o integraci do Evropy, protože se necítí už jako občané státu XY, necítí se být Němci, necítí se být Holanďany, ale cítí se být Evropany, občany Evropské unie. No a od toho už je jenom krůček k tomu, aby začaly probíhat procesy, které teď probíhají v Holandsku, kde tyto velké politické strany chtějí vytvořit nebo připojit se k takzvané Achenské smlouvě, podepsané letos od počátku, teď po novém roce, byla v Achenu podepsána smlouva mezi Francií a Německem o, řekněme, jakémsi základním kameni Evropské federace, no a tím je to dáno. O tom jsou evropské volby. Vzpomínáte si, co jsem říkal minulý týden a předminulý, že o čem jsou evropské volby? O tom, které strany budou rozhodovat o politice v Evropě? No, strany, které chtějí řešit reformu Evropské unie a vytvoření federalizovaného celku. To znamená ta velká reforma Evropské unie z rukopisu a z původních plánů globalčí. To znamená současné nastavení, kdy jednotlivé státy se rozhodují o některých věcech a nechtějí je přenášet na úroveň Bruselu,
to už není udržitelné. To znamená, Achenská smlouva je v tom, že zrušíme všechny vaše pravomoce a výměnou za to budete mít volný trh. A víme, které jsou to ty volné trhy nebo volné pohyby, volný pohyb osob, zboží, služeb a kapitálu. Tyhle ty čtyři hlavní pohyby. A víte moc dobře, kde to končí, jestliže umožníte volný pohyb lidí, migrace, volný pohyb služeb, nadnárodní operátoři, telefony drahé, že se z toho ani nevidíte, kapitálu, nadnárodní banky a vyvádění kapitálu. No a samozřejmě ten hlavní nebo ten systém, to jsou, máte vlastně ten pohyb osob, zboží, služeb a kapitálu je vlastně nastavený tak, že vy nemáte úniku z tohoto systému. To znamená, že potom si chcete koupit byt a zjišťujete, že ten byt si koupit nemůžete, protože na něj nemáte. A protože ten volný pohyb osob způsobuje i pohyb takzvané pracovní síly, workforce, nebo gastarbeiteru, jak to nazvete, tak nakonec zjistíte, že nemáte kde bydlet. No a když nemáte kde bydlet, nemůžete si dovolit bydlení, no tak nemůžete ani zakládat rodinu. Pakliže nejste vyjmenované etnikum, které dostane od státu sociální příspěvek na to, abyste měli děti, když nemáte zaměstnání. A teď přesně můžeme charakterizovat určité etnické skupiny, které na tom mají založený existenční biznis. No a jaká je možnost řešení, řekněme, těchto globálních konceptů? Takže jestliže chce někdo a říká si o sobě, že je globalista, má globální způsob vnímání a chce volný pohyb osob, zboží, kapitál a služeb. No tak volný pohyb zboží likviduje podniky, národní podniky, protože dovoz je lacenější. Lidé, migrace, služby, no, operátoři a kapitál, to jsou ty banky a vyvádění kapitálu z jednotlivých bank do zahraničí a zisky z jednotlivých řetězců supermarketů do zahraničí. No to je přece všechno globalizace. To přece bylo založené na systému EHS. Ještě před přijetím Maastrichtské smlouvy. No a co říkají všechny ty takzvané alternativní strany? Před 14 dny nebo před 3 týdny, já už teď ani nevím, na Václavském náměstí v setkání Tomia Okamury, Herta Wildersa, Matea Salviniho a Marine Le Pen, těchto čtyř politiků na Václavském náměstí. Co oni tam říkali? No, že oni chtějí přece reformovat Evropskou unii a říkal to i na České televizi, myslím, pan Kobza, a teď nevím, jestli to byla Česká televize, tak mě neberte za slovo, kdy říkal, že oni chtějí vrátit a navrátit vlastně fungování, nebo ta reforma má spočívat v tom, že navrátí fungování Evropské unie před Lisabonskou smlouvu. Já si myslím, že to je omyl, nebo řekněme určité nepochopení, protože Lisabonská smlouva neřeší vůbec nic. To zásadní nebo klíčové je, že před Lisabonskou smlouvou byla přijatá ještě smlouva mnohem důležitější, takzvaná smlouva z NIS. Proč? Proč je tak důležitá smlouva z NIS? Evropská smlouva z NIS zakotvila většinové hlasování v Evropské unii a v Evropské radě. Do přijetí smlouvy z NIS muselo být všechno jednomyslné. To znamená, jakákoliv země mohla zablokovat jakékoliv procesy, když se něco nelíbilo. Ale smlouva z NIS toto zrušila. To znamená, že nestačí návrat před Lisabon. Naopak bychom se museli vrátit ještě před smlouvu z NIS. A pozor, ani tam to není dostatečné, protože ještě před smlouvou z NIS byla jiná smlouva, smlouva Maastricht. A Maastrichtská smlouva nastavila zóny volného obchodu, zákaz dumpingu, zákaz vyplácení dotací jednotlivým subjektům a jednotlivým odvětvím, například zemědělcům. To znamená, že ten, kdo si nevybudoval a nevybojoval svoje takzvané
umožněné kvóty pro určité subvence, no tak to vedlo k likvidaci zemědělců a zemědělství s výjimkou některých zemí. Takže by se muselo jednat o návrat do éry Evropského hospodářského společenství ještě před Maastrichtskou smlouvu. Před Maastricht. To znamená návrat do nějaké dřevní doby. Oni tomu říkají dřevní doba, pravěk globalizace, EHS, kdy jednotlivé země měly všechno doma, že ovšem si rozhodovali a jediné, co bylo společného, tak bylo to, že že byla zrušena cla, že se mohlo vozit zboží jen tak přes hranice a to bylo všechno. Takže to byl jakoby mezistupeň nebo předstupeň před Maastrichta. No a součástí toto má být součástí tedy nějaké reformy alternativních stran, když EHS byla hlavním předstupněm přijetí Maastrichtu. Znovu se ukazuje, že alternativa jakoby tápe nebo neví, co by měla vlastně přijímat nebo kde by se měla vymezovat, ale je to přece naprosto jednoduché, kde se máte vymezit. Alternativa se musí vymezit doma, v domácí politice na ochranu první priority. Aby nevyrůstala mládež, budoucí voličská základna, která o sobě bude říkat, my nejsme Češi, my jsme Evropané. To je ten hlavní bojový úkol alternativy. Žádné reformy Evropské unie. To Evropská unie je nereformovatelná pro Boha. To znamená, že oni přijdou třeba dotazy a bude se někdo ptát, jako koho volit. Já říkám, to je zoufalé, jako pokud nejsou volby a vy ještě nevíte, koho máte volit, to je opravdu špatné. Přece už dávno máte vědět, koho máte volit. Takže pokud se někdo ptá, koho volit, tak já říkám, volte stranu, která prosazuje Czechzit, nebo formu Czechzitu, nebo formu vystoupení. Czechzit, vystoupení z Evropské unie. To je jediná cesta z přetrhání globalizačních vazeb, které jsou hlavním likvidačním nástrojem národního ukotvení jednotlivých zemí. No a jde to těžko. Podívejte se do Velké Británie, budeme o tom ještě hovořit. Tereza Mayová rezignuje, oznámila rezignaci. No proč? Brexit se nedaří. A proč? Z jakého důvodu? Myslíte si, že oni nejsou schopni, nebo oni mají za těžko zvednout ruku v parlamentu pro Brexit, pro jeho nějakou podobu? No oni, kdyby chtěli, oni klidně můžou udělat Brexit takzvaně natvrdo, bez dohody s Evropskou unií. Natvrdo, žádné smlouvy, to znamená, co by to znamenalo? Jenom kontrolní otázka. Kdyby Británie vystoupila bez obchodních smluv ohledně cel, jak to bude fungovat po Brexitu, kdyby tedy takzvaně vystoupila natvrdo, co by to znamenalo? No dámy a pánové, já vám řeknu přesně, co by to znamenalo. Znamenalo by to návrat Velké Británie do okamžiku před přijetím Maastrichtské smlouvy do systému EHS. Protože proč? Brexit sice proběhne, kdyby byl tvrdý, v tvrdé podobě. Jenže systém obchodní výměny a zboží by probíhal pořád na stejných a podobných základech vyjmenovaných takzvaných bilaterálních smluv, které Velká Británie ještě v 70. letech, ještě předtím, měla dojednané s jednotlivými zeměmi. Takže Británie by de facto byla postavená před otázku vytvořit nějaké souručenství a obchodní model s Evropskou unií na bázi a modelu Evropské unie nebo tehdejší Evropy před přijetím Maastrichtské smlouvy. To znamená návrat do jakéhosi dřevního věku, do éry Evropského hospodářského společenství EHS. No ale tohleto přece chce alternativa, ne? Přesně tohleto. No a proč to nejde prosadit ve Velké Británii? Proč ti politici proto nezvednou tu ruku? No protože já vám řeknu proč. Nikdo z těch politiků ve skutečnosti nechce ten Brexit vůbec realizovat. Protože i ti politici vlevo, laboristé, i ti politici vpravo, konzervativci,
britském parlamentu oba dva jsou na jedné výplatní listině sionistické globalizace. Takže jedni si hrajou na levičáky, druzí si hrajou na pravičáky. V Británii tedy Labour a Conservative. A občané jsou za debily. A když vidí, že jejich poslanci vlevo i vpravo nejsou schopní zvednout ruku pro něco, pro co si většina Britů 23. června 2016 zvedla ruku, Brexit, že chtějí odejít, tak jejich poslanci nejsou ochotní jim toto přání splnit, nejsou ochotní jim vyhovět. To znamená, je to co? Je to zrada na voličích. I když oni si to odsouhlasili v referendu, politici budou hrát blbé štětky, které neumí zvednout ruku. A tím je to dané. Proč? Protože všichni ti politici jsou placeni z jedněch zdrojů, od těch pánů, o dva bloky dál v londýnském City, od sněmovny britské, tam naproti centru City. Tam je ten barák, The Rothschild Bank. Tam oni si chodí pro instrukce, pro peníze, pro vývary, pro všimné, pro notičky. Tam oni si chodí. A kdo? Poslanci, šéfové jednotlivých partají, však i pobočníci britské královny konzultují s domem Rothschild. No kdo myslíte, že opravoval, teď v minulých letech byla oprava Westminsteru, kdo to financoval? No Rothschild Building Company. Rothschildova stavební společnost opravovala Westminster. Bez výběrového řízení. Takže Židé opravovali královně Westminster. No, a co? A tím je to dané. Nosatá královna. Nosatí potomci a nosatí dědicové trůnu Británii. No a co chcete měnit? A jak chcete s takovou královnou? A jak chcete s takovým parlamentem opouštět globalistický, sionistický projekt zvaný Evropská unie? Nebude dovoleno. Bude znemožněno. Bude sabotováno. Jako teď momentálně sabotují zvolení poslanci v britském parlamentu na obou dvou stranách. A všichni hrají habaďůru s britskými voliči, kteří dali už před 3 roky, dámy a pánové, před 3 roky dali jasný signál ven z Evropské unie, Brexit. A oni jim za 3 roky to nejsou schopni splnit. A po 3 letech mají ještě tu drzost si říct o prodloužení odchodových procesů, že se nestihli dohodnout. To je takové nehorázné chucpe. No a co s tím můžete dělat? Nebo co s tím můžou dělat voliči? No, zase. Můžou zase jít a zase si zkusit zvolit nějakého jiného politika, který před několika týdny byl na konzultacích v The Rothschild Bank. Takže zase někoho jiného. A nebo budete hledat nějakého toho buddhistického mnicha, který je odproštěný od veškerého materialismu. Rozhodně tím nemyslím Dalaj Lámu, protože ten je sakra, jak se říká v Americe, for profit, jo? Ten dělá opravdu jenom pro peníze, takže to zase nemyslím Dalaj Lámu, to je velká značka, velký brand, dokonce licencovaný brand. Značka Dalaj Lama, tohleto jeho prodává v Americe a knížky, tohleto a všechno je licencovaný a pod copyrightem a tak dále. To je obrovský biznis. A to by bylo na jinou diskuzi. Každopádně, pokud hledáte tedy nějakého toho neúplatného politika, tak jako to bude velmi dlouhé a těžké hledání. Každopádně volby nějakým způsobem dopadnou. Já bych chtěl říct, že stále je tady nějaká ta naděje, nějaká ta šance, že i z České republiky se dostanou do toho Evropského parlamentu nějací kádři, kteří si uvědomí, že ten Czechzit je nutný. Ne, že by byl dobrý, ale je nutný kvůli tomu, aby byly zpřetrhány některé globalistické vlivy na Českou republiku. A je to velmi alarmující. Každým rokem vychází v České republice 137 tisíc nových lidí, dospělých lidí ze školství, kteří vyšli ze školství a kteří jsou tvrdě globalisticky převychovaní v systému českého školství. Ti všichni volí Piráty, volí Hnutí ANO a tak dále, to znamená pro evropské strany.
Tam není nikdo, kdo by volil alternativu. Oni jsou takhle vychovaní ze školství. A co chcete zachraňovat, když vám nepřítel vychovává vaše děti? Takže já bych, proto já říkám, jako koho volit? No, volte samozřejmě stranu, která prosazuje Czechsy. A já teď nemám přehled o českých politických stranách. Já jsem vůru neměl čas číst politické programy, která z těch stran tam prosazuje Czechsy. Ale volte takové kádry, který ten Czechsy budou prosazovat v Evropské unii a budou prosazovat vystoupení následně spolu s tím. To znamená, když jste v Evropské unii, tak nerozhodujete samozřejmě o Severoatlantické alianci. Tam se nerozhoduje o NATO. Ale já bych to rád jako do toho spojil. To znamená, i ten, kdo bude v Evropské unii, tak by měl mít zároveň takový apel, aby říkal, problémem je nejenom, řekněme, globalizace jako taková pro národní státy, ale problémem je i vliv amerických válečných jestřábů americké ozbrojené moci v Evropě. To znamená posílit obranyschopnost vlastními silami jednotlivých států, reformy obrany, vnitřní obrany, to znamená vytvoření například systému takzvaných domobran, obnovení nějaké formy. A ani to nemusí být základní vojenská služba, ale nějakého kurzu, nějakého výcviku, který by byl jako v Izraeli. Teď si můžeme vzít z Izraele příklad. Jakože není moc věcí, aby jsme si mohli brát z Izraele z nelegálního státu, který vznikl, nějaký příklad. Ale v tomhletom, oni musíte se dívat, co dělají Židé, jak oni to dělají, aby ochránili své zájmy. To je dobré se poučit. Oni poprvé dávají ruce nebo dávají zbraně do rukou ještě nezletilým dětem v 15 letech. To je ten 6-týdenní výcvik. 15-letí chlapci jdou na výcvik v 15 letech, aby poprvé se seznámili se samopaly, s RPG zbraněmi, s ovládáním automobilů, s ovládáním tanků a tak dále. V 15 letech. Jenom je to krátká, myslím, že to je na tři týdny. A potom je tam ta povinná vojenská služba, ten draft, potom, když jsou potom dospělí někdy od 18, mezi 18 a 20 věkem do IDF. Jo? Ale tohleto je vlastně jakoby dvoufázově nastavené. No a myslím si, že tohleto by byl asi takový jakoby mezistupeň, to znamená naučit budoucí generaci, národ, to znamená řekněme děti, které dospívají, nebo už to nejsou děti, jsou to mládežníci, tak naučit je vlastně, jak se zachází se základními typy zbraní a aby měli už nějaký návyk, aby potom měli třeba v té dospělosti potom v rámci nějakého třeba toho tříměsíčního nebo i šestiměsíčního nějakého výcviku někde nějaké znalosti dopředu, protože aby nepřišli k té zbrani už takzvaně ve chvíli, kdy budou například, já nevím, mít nějaké moc velké nastavení v tom smyslu, že nechtějí třeba bránit svoji vlastní zemi a vlastní vás. Což také vidíte v mnoha případech u různých sluníčkových organizací, které vlastně bojují proti zbraním jako takovým a takzvaný pacifismus, který je jedním z nejoblíbenějších nástrojů globalistů. Oni chtějí a mají moc rádi, když jednotlivé národy jsou pacifistické a nechtějí se bránit, a nechtějí mít armády, no protože takové země jsou dokonale ovládnutelné. Nikdy tam nevznikne ozbrojený odpor proti globalistům, proti nosatému systému řízení. To znamená, nejdřív ty země zbavíte vlastní národní armády, která by mohla tu zemi bránit nejprve před vnějším nepřítelem. No a v okamžiku, kdy oni nemají zbraně, tak víte, že tam můžete nasunout svoje procesy, můžete nasunout migranty, můžete vytlačit vlastní místní obyvatelstvo z pracovních pozic a na jejich pozice dát gastarbeitery, cizí zahraniční workforce a ještě navíc to budou firmy a podniky, které podnikají takzvaně na zelené louce, jsou to cizí montovny. A Češi už tam nebudou moci pracovat, protože chtějí moc velké peníze, takže tam zaměstnají Ukrajince, zaměstnají tam cizince na pobytová víza. Takže vy nebudete mít práci.
když si půjdete koupit byt, tak zjistíte, že je tak drahý kvůli spekulantům, že si ani ten byt nemůžete koupit. Takže nemáte práci a nemáte ani byt. A nemáte ani úspory. No a normální, slušný, a já říkám úmyslně, bílý člověk nemá takovou zodpovědnost, aby ve chvíli a v situaci, kdy nemá práci a nemá bydlení, aby zakládal rodinu a měl děti. A dámy a pánové, to je přesně hlavním účelem a hlavním cílem světové globalizace. To znamená likvidace bílé rasy. Aby neměla děti. Aby nechtěla mít děti. Aby se nerozmnožovala. A aby vliv bílé rasy byl postupně rozpuštěn v obrovském přívalu genetické migrace a genetického přepisování a překreslování demografické mapy jednotlivých národů. Proto vám nasunují do hlav různé LGBT teze. Proto vám nasunují migranty. Proto chtějí, aby cizinci pracovali na mizerně placených pracovních pozicích. Z tohoto důvodu chtějí, aby byla migrace. Z tohoto důvodu zakazují psaní o těchto problémech, aby se o tom mluvilo a psalo na Facebookích a dalších serverech. A i z tohoto důvodu různí ministři, různí Hamáčkové a další chtějí vymýšlet nové trestné činy, jako je například ta nová populární předsudečná nenávist. To oni vymysleli a oni to chtějí nějak uzákonit, že lidé, kteří mají jiné názory a vytváří, tam je to napsané na stránce, na vnitru, že předsudečnou nenávist šíří ti lidé, kteří mimo jiné šíří antagonistické postoje vůči hodnotám společnosti. No co to znamená? Co to je? No to znamená, že kdo má jiný názor, například na migraci, nebo například na členství v Evropské unii, tak šíří a páchá předsudečnou nenávist proti těm migrantům, protože vytváří antagonistický postoj. A bude to trestné. Oni zatím neví, jak to dá do zákona. Aby to bylo, nebylo v souladu s lidskými právy a tak dále, protože nemůžete někomu zakazovat mít názor. No ale oni to chtějí nějak udělat. Proto to vymysleli. No podívejte se do poslední čtvrtletní zprávy o stavu extremismu v České republice. Je tam zmíněný Aeronet jako jediný zástupce České alternativy ve spolupráci ještě s Národní demokracií Adama B. Bartoše. Jenom tyto dva subjekty jsou tam uvedené jako nebezpečné, nebo ve smyslu toho, že šíříme předsudečnou nenávist. Žádná jiná strana tam není uvedena, není tam uvedený ani žádný jiný server, jenom my a Adam B. Bartoš. No a teď si to dejte nějak do souvislosti. Proč vadíme zrovna jenom my? No, to by bylo na jinou diskuzi, na jinou debatu. Podívejte se na to, je to tam ta poslední zpráva, takže si najdete, vyhledáte si to sami. No takže proč oni tohleto vymysleli? No, protože jim vadí všechny ty aeronety, vadí jim všechny ty páteční pořady na svobodných vysílačích a dalších. To všechno jim vadí, no protože se příliš odhaluje, příliš vrtáme do procesu řízení. Kdo koho ovládá, kde jaká mafie působí v České republice. Tohle to všechno jsou věci, které se jim nelíbí, protože odhalujeme příliš mnoho, příliš moc. No a po skončení evropských voleb musíte si jakoby udělat takový jakoby odstup, zamyslet se a jaký bude výsledek, co to bude pro vás znamenat jako pro voliče. Ten proces, kam míří Evropská unie, federaci a k Aachenské smlouvě. A proč, kde to nastalo, ta chvíle, ten okamžik, kdy alternativa ve chvíli, kdyby měla ukotvovat vystoupení z Evropské unie v procesech Chexitu, protože vidíte, co probíhá Británii, oni jim to nechtějí dovolit, těm lidem, těm Britům.
tak by se přece alternativa měla na těch exitech shodnout a měla by o ně usilovat o to víc, když globalisté zakazují brexity a nechtějí Britům dovolit ty brexity. O to víc by se alternativa o to vystoupení z Evropské unie měla snažit. A neměla by se snažit o návraty před Lisabon, před smlouvu z Nice, před Maastricht a tak dále a tak dále. Protože přece všichni víme, že Evropská unie je nereformovatelná. Každopádně nikdo vám nemůže říkat, abyste, nebo neměl by vám radit, abyste jakoby nevyjádřili svůj volební názor, a pokud volíte, tak opět volte stranu, když to bude do Evropské unie, stranu, která bude prosazovat Brexit, a stranu, která bude prosazovat vystoupení ze Severoatlantické aliance. No, a protože v České republice na alternativě je situace specifická, tak k tomu se ještě také teď vyjádřím. Jak se vlastně zjišťuje, tak v České republice alternativa je rozdělená na dvě skupiny. Jedna skupina voličů chce jít k evropským volbám, protože chtějí prosadit a dosadit do Evropské unie kandidáty, kteří budou chtít vystoupit z Evropské unie, anebo to aspoň minimálně té Evropské unii pořádně osladit, to znamená rozbíjet to zevnitř. To je jedna skupina lidí. To znamená, jdou volit kvůli tomu, aby Česká republika z EU vystoupila. No a druhá skupina lidí na alternativě v České republice jde k evropským volbám proto, aby volila SPD. Ono se to může zdát stejné, ale rozhodně vás upozorňuji, že to rozhodně stejné a to též není. A kdo jde volit SPD, tak přistupuje na tu hru o reformě Evropské unie, což považuji za velmi nešťastné. A nebudu to nějak rozebírat. Teď, před volbami. Každý má právo se myslet, co chce. Nicméně, já jsem přesvědčen o tom, že pokud tady jste rozhodnuti v těch volbách volit SPD, tak volte vlastence a volte kádra kandidáta, kterého my taky v redakci jsme zanalyzovali a prověřili a zjistili jsme, že je skutečně pronárodně ukotvený a má velmi kritický postoj k Severoatlantické alianci a určitě nemá a neměl by problém s vystupováním České republiky ze struktur Severoatlantické aliance. Určitě víte, o kom mluvím. Je to na kandidátce SPD volební číslo 8, pan generál Hynek Blaško. Takže pokud se ptáte, koho volit, pokud jste se rozhodli volit SPD, tak myslím si, že bude velmi dobré, pokud při té volbě zakroužkujete, to je důležité, zakroužkujete číslo 8 a budete hlasovat pro pana generála, protože pokud jste rozhodnuti volit SPD, tak udělejte to nejlepší, co se na té kandidátce nachází. Tohle to je maximum, co můžete udělat pro národ, pokud jste stále v té pozici, že to musí být SPD. A nebudu to nějak jako rozebírat, laborovat nad tím, jestli to je správné rozhodnutí nebo není správné. Ale pokud jste rozhodnutí pro SPD, kroužkujte prosím číslo 8, pomůžete tím minimálně tedy nebo i maximálně tomu, aby byl slyšet v Evropské unii hlas České republiky naprosto jasný, který bude říkat, že Evropská unie jako taková a její nastavení a souručenství s americkými ozbrojenými silami v Evropě škodí zájmům jednotlivých národních zemí. Není zájmem nikoho a žádných z evropských zemí setrvávání amerických vojsk na území Evropy. To je naprosto jisté. Destabilizace, nasunování zbraní k Ruské federaci, destabilizace celého středo- a východoevropského regionu, vybudování a budování nových vojenských instalací, teď poslední kauza na Slovensku, dvě nové letecké základny, rozhodnutí Rusů namířit na Slovensko z Voroněže jaderné balistické rakety, pokud k tomu dojde,
pokud opravdu tam ty dvě základny vyrostou. Takže tohle to jsou procesy, proti kterým musí být postavena hráz, a je to největší hrozba v nejbližším časovém horizontu, proto je důležité, aby alternativa si uvědomila, že čas pro demonstrování proti jakési nelegální migraci dávno pominul, to není to hlavní téma. Hlavním tématem jsou jiné procesy. Budeme o tom ještě dneska hovořit. Jsou to procesy tajného a legálního nasunování migrantů pod různými vízy, pod různými povoleními k pobytu a tak dále. Na nelegální migraci a kvóty proti vůli jednotlivých národů už se dávno nehraje. Teď jsou jiná témata. Vystrnadění amerických vojsk z Evropy. To je to hlavní. Teď v téhleté chvíli. A ty procesy probíhají. Samozřejmě, že to, co tehdy sliboval Donald Trump, že odsune americká vojska, to jsou věci, které nemají té realizaci, nebo to nelze tak rychle realizovat, a ani Trump nebude schopen, protože ani on nemá volné ruce, volné působnosti a volné pole řízení. Každopádně každý politik, který by měl být zvolen do Evropského parlamentu, tak by měl, tedy když tam bude fungovat, jasně říkat a jasně působit v tom smyslu, že i Česká republika bude usilovat o vystoupení ze Severoatlantické aliance. A proto pan generál, a o tom jsem přesvědčen, by tam mohl být tím odpovědným a zodpovědným kádrem, protože to není jenom tak někdo, hej, počkej. To je generál, který ví, o čem mluví. A když generál řekne, že je třeba vystoupit ze Severoatlantické aliance, bude to mít úplně jinou váhu, a to i v té Evropské unii. To nebude potom pan Verhofstadt tam vyskočí z té židle a řekne, že něco plácá. Ne, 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 ne. Protože tohle to bude pan generál. Ten ví, o čem mluví. Voják se vyjadřuje k vojenským otázkám. To bude mít velkou váhu. Tak já proto doufám, že pokud ať už dopadnou volby jakkoliv, tak věřím a doufám, že pan generál se do Evropského parlamentu dostane, protože byla by to taková náplast na všechny ty kauzy, které v poslední době okolo SPD se objevovaly, tak aspoň něco, aby bylo v tom pozitivním světle, v tom pozitivním národně ukotveném světle, aby jsme mohli říct, že aspoň něco pozitivního při těch volbách se udělalo a že je v Evropské unii nějaký kádr, který má určité, řekněme, zkušenostní vojenské ukotvení, a nejedná se o různé politické turisty, kteří narychlo a na poslední chvíli byli nasazeni a dosazeni na kandidátku SPD. Takže tímto bych to asi ukončil. Já bych ti předal slovo, Vítku, ty také k tomu něco řekneš, protože jsem mluvil skoro hodinu. Pustíme se po zhodnocení ještě do nějakého dalšího tématu, no a uvidíme, kolik toho stihneme do 9. hodiny. Já ještě, VK, k tomu, co jsi říkal ohledně věcí, co se týče tajné migrace na základě pobytových víz a na základě různých krátkodobých dlouhodobých pobytů a lázeňských pobytů a léčebných pobytů a studentských pobytů a tak dále a tak dále, tak bych se chtěl ještě pozastavit u jedné takovéto věci. Já nevím, jestli si toho někdo povšiml, protože ono většinou těch informací se chrlí denodenně spousty a spousty, takže člověk ani nestíhá zaregistrovat nějaké věci, ale mě to celkem i zaujalo. Nech se tedy k tomu vypravíme, protože víme, že tu eurokampaň provázelo mnoho skandálů, které jistě budou mít velkou dohru a rezonanci po kocovině, která bude po eurovolbách následovat. Ale jeden z takových skandálů, který jsem zaznamenal a na který bych rád upřímil naší pozornost, se týkal strany Pirátů, české strany Pirátů. Protože podplukovník Národní centrály proti organizovanému zločinu NCOZ Jan Šmíd spolupracoval před volbami do Europarlamentu, těmito volbami, se samotnými Piráty, kterým
pomáhal prý. Danou situaci probere dokonce také i sněmovní bezpečnostní výbor. Ten kriminalista NCOZ Jan Šmíd oznámil sám, že v politice působení v politice ukončí a že prý nechce poškozovat důvěru v nezávislost policie, pokud tedy si ještě myslí, že už ji nepoškodil tou spoluprací s Piráty. Nicméně Piráti si Jana Šmída z NCOZ pozvali, aby jim pomáhal s legislativou. Za Piráty byl také tento policista, zabývající se mimo jiné třeba i finanční kriminalitou, v říjnu 2018 zvolený jako nestraník do děčínského zastupitelstva. No a podle místopředsedy bezpečnostního výboru Piráta Lukáše Koláříka, také vedoucího pro vnitra a bezpečnost, byl Jan Šmíd přizván jako host, ale nebyl stálým členem týmu. Myslíš, VK, že tohle vměšování elitních vyšetřovatelů, podplukovníků a důstojníků NCOZ, Národní centrály proti organizovanému zločinu, je ještě hlubší dno, než které jsme si v politice dokázali představit, že motiku, kterou se začalo kopat ještě hlouběji, třímají v rukou právě Piráté, i když s tou motikou to asi nebude tak slavné, protože Piráti zvlášť jsou proslulí tím, že na tak náročnou manuální práci nesáhnou, možná tak ubalit jointa patří k jejich vzedmutí manuálních dovedností a činností, které zvládnou, jsou zruční spíše s hackerstvím, což jim možná při eurovolbách pomůže efektivněji, třeba vypadnou opět nějaké ty servery, které počítají hlasy. Ale co říkáš na tuto spolupráci Pirátů s podplukovníkem NCOZ? Znovu, mluvil o tom několikrát i Valerij Pjakin. Výchova kádru je proces, který je velmi dlouhodobý. Vychovat kádra trvá roky. Roky, roky, roky. 20-30 let může být málo. A co vidíme v politických procesech v takzvaném globalizovaném světě? Kdo se nasunuje do procesu řízení? No, do procesu řízení se nasunují zvláštní podivné strany, plné mladých lidí, které oslovují takzvané nově vycházející voliče. Je to takzvaná juniorka. No a jestli vás zajímá, kdo to jsou Piráti, no tak to přece, o tom se hovoří, skoro už to ani není tajemství. Pirátská strana je juniorka hnutí ANO. Jediným problémem je, že mezi Pirátem, voličem Pirátů a voličem hnutí ANO, je časová prodleva zhruba 12 až 15 let. To je jediné, v čem se liší Piráti od hnutí ANO. Proto ten systém je nastavený tím způsobem, že mluvil o tom Verheugen, a to už je hodně dávno. No, to je možná 20 let. A on říkal o tom, nebo takové ten citát, že kdo v mládí nebyl levičákem, tak nebyl mladý. No a tenhle ten citát skutečně je pravdivý, ten sedí, nicméně všechno má svůj průběh, všechno má svůj proces a mladí lidé nebudou volit nějakou takzvanou stranu starou, zkostnatělou, nebo kde je většina starších politiků, budou volit takzvanou juniorku, politická juniorka. Mladí lidé, všude mladí, v předsednictvu, ve vedení, v jednotlivých orgánech strany, mladí lidé, mladí lidé, mladí lidé, mladí lidé a bez zkušeností. To znamená, nejde o kádry, jde o elévy. No a každý kádr, který má nějaké zkušenosti, je mu 30, já nevím, nebo má ve straně zkušenosti za posledních 30 let. To znamená, že už starý politik, je mu, já nevím, okolo 50 a tak dále. Tak každý vám řekne, že v té politice, aby člověk mohl být kádrem a mít ty zkušenosti, tak potřebuje vedení a velení. No a já už doufám, vím, nebo doufám tedy, že vy víte, proč se do Pirátské strany, do juniorky hnutí ANO nasunují řídící kádři různých takto vysokých policejních útvarů. No musí přece
mít řídící roli, musí je přece vést, ne? Ty mladé, vychovat je, ty kádry. Každý potřebuje v takové mladé straně s mladými lidmi vedení, starší vedení. A buď to vedení je přímo ve straně, anebo je v zákulisí. To znamená, to jsou takové různé ty partaje, kdy mladí lidé různé Occupy Wall Street a další organizace, které se tváří jako, že jsou jenom mladí lidé. No ale ve skutečnosti zjistíte, že ty organizace, které je zastřešují, to jsou nějaké think tanky, jsou to nějaké ty velké americké non-profit organizace. A najednou tam vidíte, že tam v těch čelech těch velkých non-profit organizací sedí staří lidé, 70-letí, 60-letí, jsou to mecenáši a filantropové a majitelé amerických bank. To znamená, že proč oni financují nějaké projekty mladých lidí? No protože proč? No oni si financují vlastní juniorku z ulice. A na té ulici oni vyrostou. V mládí ve 20 letech, to je takové přirovnání, které měl velmi pěkné Nigel Farage v Evropském parlamentu. On řekl, že vy levičáci to máte nastavené tak, že když je vám 20 let, tak zapalujete auta a ulice a o 30 let později v Evropském parlamentu zapalujete celou Evropu. Takhle to řekl. A to už je taky starší věc staršího data. Ale velmi pěkně řečeno. Naprosto trefně. To znamená, to, co oni se naučí v té ulici, na té ulici, to potom za 30 let jako kádři použijou pro nejvyšší procesy řízení na rozbíjení evropských národů, pro ty pány v těch non-profit organizacích, kteří jim platili ty velké happeningy a meetingy v rámci těch akcí Occupy Wall Street a Antifa a tak dále a tak dále. No a zase takové překliknutí nebo přestřih zpátky do České republiky. Určitě jste viděli to video, máme ho i na Aeronetu, pan Ivan Bartoš jako šéf Pirátské strany na té demonstraci Antify, jak tam stojí a oni všichni ostatní tam mají ty transparenty a uprchlíci, vítejte, náckové, táhněte, uprchlíci, vítejte. A teď to tam skandují. To video je velmi známé. A on, Ivan Bartoš, tam stojí v čele toho průvodu a stojí tam se svojí přítelkyní. To je ta samá přítelkyně, se kterou se fotil minulý rok v Barceloně na výstavě, v muzeu na výstavě Alum Negra o zednářských uměních. Takže to je jeho přítelkyně tam na tom videu. A oni se tam jako usmívají a všichni ti nahnaní, ti mladí sfanatizovaní z Antify, tam křičí to heslo, že náckové táhněte, uprchlíci vítejte. A oni a říkají si, tak to dobře řídíme, řídíme to výborně, no. A usmívají se. Chápete? Takže juniorka politická Piráti musí mít řízení. A z tohoto důvodu se do této strany a do jejich poradních orgánů a různých poradci se nasunují nejvyšší zkušení kádři. Tuhle z policejního prezidia nebo z elitního policejního útvaru, tady z nějakého institutu, tamhle nějací lidé z politických studií Univerzity Karlovy, tamhle zase z České televize a tak dále, a tak dále. To znamená řídící kádry. Na čele budou mladí, to znamená to, co je vidět, to loutkové divadlo, jsou v čele, jsou vidět, jsou v záři reflektorů a televizních kamer, mladí, Piráti, no ale za ty provázky v pozadí tahají elitní kádři, kteří takzvaně je drží, poskytují jim informace, školení a vychovávají z těchto mladých Pirátů budoucí kádry, kteří za 20-30 let budou řídit politické procesy. Takže Pirátská strana je naprosto zjevně juniorkou hnutí ANO.
problém je v tom, že je to přesně tak, jak říkal Nigel Farage, tedy pan Verhoeven. On říkal, že kdo byl mladý a nebyl socialista a nebyl revolucionář, tak nikdy nebyl mladý. No a tohle to platí to jako univerzální, především na západě, když si to vezmete jako z pohledu z České republiky, tak na západě tohle to platí opravdu ultimátně. To je jako rovina, která je naprosto nepřekročitelná. Mladí lidé jako hodně pro levici, marxismus a potom, jak vyrůstají, tak se potom takzvaně redefinují a vstupují do různých neoliberálních organizací, protože ten neoliberalismus je v podstatě forma marxismu, která ovšem má takzvané civilizovanější obrysy. To znamená, už tam není ten třídní boj, jako byl v marxismu, ale je tam boj proti rasové nesnášenlivosti a hlavní tezi a pilířem neoliberalismu je, že všechny rasy, všechny národy a všechna pohlaví jsou si rovná. Jsou ty hlavní koncepty neoliberalismu. 37 pohlaví různých zvaných psychosomatických pohlaví, že má člověk, že se může zvolit. To znamená, není to muž a žena, ale 37 různých pohlaví. Takže to je neoliberalismus. No a že jestli mě to překvapuje, mě to nepřekvapuje. To je normální. Jako jestli máte někde juniorku hnutí ANO, tak jinde jsou to zase jiné politické strany, to znamená mladí lidé, kteří se takzvaně definují, jakože přinášejí nějakou změnu, ale ve skutečnosti já si myslím, že každý, kdo se jenom trochu dívá na to, jakou práci třeba dělají Piráti na pražském magistrátu, tak každý se musí zasmát. Je to úsměvné, no, protože oni nemají zkušenosti, tam to vůbec nefunguje, to jsou neuvěřitelné věci, co probíhají v Praze na magistrátu, ale je to kvůli tomu, že oni se učí, oni jsou naprostý diletanti, oni jsou nováčci, no a oni potřebují vedení. A když to vedení nemají, tak to dopadne většinou špatně. No, to je pirátská strana, to je její krátká definice. Takže já bych tady to teď uzavřel a pustili bychom se Vítku do dalšího téma. Já věřím tomu, že ti mladí lidé, kteří jsou teď mladí a jsou ještě kluci a holky, tak třeba za 20-30 let budou třeba nějací tekoucí fluidi anebo bezpohlavní kaktusy, protože a nebudou píchat, protože kaktus je bezpohlavní, protože nepíchá. Ale půjdeme na další téma. Česká republika, a to je právě hlavní hřeb nebo zlatý hřeb dnešního večera, nikoli sloužící jako k obveselení nebo k zábavě, ale bohužel je to velmi závažné a zajímavé, znepokojující, alarmující téma. V rámci tedy s poukazem tohoto článku, který jsme zmínili, s poukazem na článek, který vyšel včera na Aeronetu. Česká republika masivně dováží tisíce migrantů, jenže je nedeklaruje jako azylanty, nýbrž jako vízované cizince s povoleními k pobytu, krátkodobými nebo dlouhodobými. A v jednom z posledních článků na Aeronetu byly zveřejněné důkazy v podobě originálu smluv, kdy státní tiskárna Cenin tiskne jako na běžícím páse pobytová víza pro cizince od roku 2016, a to v počtu 30 tisíc a více za rok. 30 tisíc kusů krátkodobých dlouhodobých víz, respektive pobytových víz za rok. Dokonce tiskne i karty pro rodinné příslušníky cizinců, tedy v rámci slučování rodin, takzvaného institutu slučovaných rodin. I to, milí posluchači, tiskne státní tiskárna Cenin. Máme na to smlouvy, komplet, všechno ozdrojované a dokumentované v rámci článku na Aeronetu. Na žádné kvóty se už dnes nehraje, jak říkal VK, migrace probíhá v režimu utajení, je schovaná jaksi za pobytová víza a vízového přikrytí. Češi, zatímco Češi dřou bídu za menší než třetinové mzdy v porovnání s Německem, za bydlení ale o pětinu platí více, o pětinu více než v Německu. No a nadnárodky v České republice už nechtějí zaměstnávat Čechy, ti moc remcají, Češi moc remcají, začínají chtít víc peněz, více volna pro rodinu a ještě mají nějaký levičácký keci, jakože chtějí odbory, aby mohli znášet nějaké podmínky třeba nebo nároky svým šéfům, kteří si zvykli na styl drž hubu, živoř, buď rád, že hákuješ, že makáš a skutečně jak barevnej, a nadnárodky chtějí Ukrajince, Afričany, Araby, kteří obsadí veškeré volné byty v České republice. Ta analýza na Aeronetu je více než výmluvná, čeká nás tedy dost drsné probuzení,
po volbách do europarlamentu, kdy sám Andrej Babiš podle certifikovaných výroků chce dovážet 150 tisíc cizinců ročně jako levnou pracovní sílu do svých manufaktur, drůbežáren, Anofertu a tak dále v rámci holdingu Agrofert. Ale já to teď vezmu z jedné vody na čisto VK, protože ty se rozjedeš a určitě bychom to do 9 nestihli, tak ještě přešoupnu na to Německo, protože ono to spolu tak trochu souvisí. Jsou to spojené nádoby samozřejmě všechno, protože řešili jsme tu částečně Německo v rámci porovnání třetinových mest v České republice, což máme zdokumentované na přesných číslech na Aeronetu, ale i cen bytů, které jsou v Berlíně o pětinu nižší než v České republice, to znamená, my bereme třetinové vzdy v Německu, ale máme o pětinu dražší byty, úplně super. Ovšem Německa se týká ještě další skandální zpráva, protože německé úřady nechtěně přiznaly, že 30% uprchlických krimigrantů přichází do Německa, oni nepřicházejí po zemi, ale přilétávají v letadlech. Oficiální dotaz poslance AfD na německé úřady odhalil, že program na tichý import migrantů do Německa podléhá vysokému stupni státního utajení. Většina dat o migraci podléhá hlavně v Německu od roku 2017 utajení. Na veřejnost se dostala pouze ta podivná informace o letadlech. A migranté z letadel totiž vůbec neprocházejí letištními terminály. Oni asi schazují padáky přímo nad Německem, asi se inspirovali našimi českými parašutisty Gabčíkem a Kubašem. Nicméně to by vysvětlovalo, proč jsou ti migranté asi tak roztroušení po Německu, že je vyhazují přímo z letadel během letu. Zrovna VK, já ho prásknu, mě před vysílání říkal, že jim na zahradu pár zrovna spadlo, tak i hned vycítil situaci a pár jich najal jako levnou pracovní sílu, jako u nás v České republice, protože potřebují posekat trávník na zahradě a tak dál. Nějaký baklažán tam pěstují, cizrnu do kebabu a tak. Ale jaké další děsivé souvislosti zjistil vlastně poslanec AfD v této kauze VK? Když to tedy spojíme v rámci těch bytů, protože už nám přece jenom toho času příliš nezbývá. Jasně. Tak tady německý poslanec Leif Erik Holm z AfD, on je takovej vrtal, on je takovej aktivista, on zjišťuje různě, co se děje okolo migrantů, on už vlastně z dřívější doby. A jeho vlastně zajímalo, kolik přišlo migrantů v poslední době k sociálním dávkám. Zajímalo ho, že šíří se prý po internetu různé dezinformace, že někdo říká, že nedostávají nic a někdo zase, že dostávají obrovské mamutí částky, takže on jako řekl, že to rozsekne a vyvinul minulý rok, už vlastně minulý rok, iniciativu k tomu, aby zjistil, kolik vlastně migranti dostávají peněz. Takže co udělal? Obrátil se tady na německé ministerstvo vnitra a chtěl nějakou statistiku, to znamená, kolik migrantů dostalo dávky, jaká je ta struktura, kolik dostávají a tak dále, v jakých německých městech jsou největší dávky, protože ono to je to různé, to podle cepitu, podle bydlení, podle toho jsou příspěvky na bydlení a tak dále. Takže tohle to všechno chtěl vědět. Poslal tedy žádost ministerstvu v souladu tedy se zákonem o svobodném přístupu k informacím, no ale narazil. Německé ministerstvo vnitra mu odpovědělo, že to podléhá režimu stupni utajení a že informace mu poskytnout nemohou, ale vzhledem k tomu, že vnitro si o něm zjistilo, že má bezpečnostní prověrku, tak mu oznámili, že mu zašlou tyto informace, ale nesmí je publikovat. Může do nich pouze nahlédnout, protože on má prověrku bezpečnostní, může do nich tedy vidět, čučet do nich, ale nesmí je publikovat. Takže dokumenty dostal, doklady dostal, mluvit o nich nemůže, to znamená, nemůže sdělit, kolik berou migranti, kolik peněz a tak dále, ale všiml si tam jedné zajímavé věci. Protože, jak všichni ví, ať je migrace jakákoliv, tak německé úřady, když udělují nebo sepisují různé doklady a dokumenty, tak to je všechno strašně precizní. No a v těch žádostech je ta preciznost opravdu jako důsledná a jsou tam uvedeny nejenom tedy jména těch migrantů a odkud pocházejí a kde mají bydliště teď jako momentálně tady v Německu, ale jsou tam i zajímavé takové další podrobnosti u každého žadatele a jedna z nich je místo podání žádosti o sociální benefity a příspěvky. No a on si tam všiml jedné zajímavé, velmi znepokojující věci.
že se tam nacházejí jména zhruba asi šesti letišť, ale většina z nich, drtivá většina, jsou jenom dvě letiště. Frankfurt a Kolín nad Rýnem. Mezinárodní letiště. A začal si drbat hlavu, co je to, co to má znamenat, že migranti, azylanti, kteří přicházejí jako sem do Německa, tak jako z jakého důvodu žádají o azyly na dvou největších německých letištích. Takže mu to nešlo do hlavy. Takže znovu kontaktoval německé ministerstvo vnitra s dotazem, zdali by mohl dostat informace o tom a o způsobu a o počtech migrantů, jakými způsoby přišli sem do Německa. Jakými způsoby. No a na to dostal odpověď, že tuto informaci mu vnitro sdělit nemůže, protože to neodpovídá úrovni a stupni jeho prověrky. Co to znamená, dámy a pánové? Znamená to, že tady ta informace o způsobu příchodu migrantů sem do Německa podléhá ještě většímu utajení, než jsou samotná čísla a objemy o migranty. A teď se zeptejte sami sebe, proč to má vyšší stupeň utajení. No, je to naprosto zjevné, což on velmi záhy a rychle potom zjistil, a všem nepřímo. Vnitro mu totiž sdělilo, že mu nemůžou poskytnout tato čísla, ale můžou mu sdělit percentuální úroveň této migrace. Percentuálně z celého balíku migrantů za rok 2017, kolik jich přišlo přes letiště, přes německá letiště. No a oni mu řekli, že to bylo zhruba 30%. Jinými slovy, když je známá informace a je zdokladovatelná a je zdokladovatelná veřejně vlastně přístupnými informacemi, které jsou dostupné jak tedy tady v Německu, tak i vlastně na všech zpravodajských serverech. Tak když se do toho článku na Aeronetu podíváte, tak vlastně zjistíte, že prakticky z toho obrovského objemu, to znamená těch migrantů, kteří přišli za rok 2017, tak více jak 60 tisíc, dámy a pánové, 60 tisíc z nich přiletělo letadly. A nemluvíme o turistech, to je důležité, pozor, nejedná se o turisty, o vízované cizince, ne, jsou vedeni jako azylanti, jako migranti. A přes 60 tisíc, to je těch 30% za rok 2017, 60 tisíc jich přiletělo letadly. Dámy a pánové. A tímhletím naprosto jakoby jen touhletou vypuštěnou informací, která mimochodem nepodléhá stupni utajení, takže on ji mohl publikovat, tak vyteklo na veřejnost tohleto těsivé číslo, tady ta informace, že ve skutečnosti, aniž by to Němci tady vůbec tušili, tak každý rok v průměru přilétává v tajných nočních spojích 60 tisíc nových migrantů. A teď, dámy a pánové, teď pozor. A tohle je velmi důležité. Samozřejmě proto nejsou žádné důkazy. Nejsou. To bychom jenom teď spekulovali. Můžeme opravdu jenom spekulovat. Zase nedá se dělat úplně jako nic jiného. Nicméně, tady na německé alternativě se píše, jakože jak to probíhá, že jsou to noční spoje, noční, že Lufthansa vozí, že zajíždějí v těch letadlech s těmi pasažéry přímo do hangár. Jo, v Kolíně a tady ve Frankfurtu, že prostě přímo jako do hangáru, že zajíždí a tam je přesedlávají nebo přesunují z toho letadla do připravených autobusů, které potom z těch hangárů vyjíždí. A rozváží je. Ale otázka teď je, je tohleto omezené opravdu pouze tady na Německo? A nebo je to v Holportu, je to ve spolupráci s ostatními středoevropskými zeměmi, do kterých pomocí autobusů a minibusů jsou v noci tito migranti zřejmě v té chvíli již vízovaní, z dokumenty rozvážení.
My totiž dostáváme do naší redakce informace od lidí, že viděli lidé na jižní Moravě, v Brně, autobusy s cizinci, kteří přijíždějí s nápisem, že je to zájezd a jsou úplně plní migrantů. A jsou to autobusy. Neexistuje zde určitá linka a spojnice, že tenhle ten letecký most tady, odsud z Německa, je jakýmsi centrálním hubem, nebo řekněme, jakýmsi hlavním uzlem, ze kterého, nebo dispečing, ze kterého jsou příchozí migranti rozsunováni do ostatních středoevropských zemí. Již se všemi dokumenty, s pobytovými dokumenty cílových hostitelských zemí, v autobusech, v nočních hodinách a tak podobně, přijedou na nádraží nebo tam na nějaké to odstavné parkoviště, tam už si jako rozeberou a tak dále a tak dále. Protože dostáváme informace, že viděli zájezd úplně černých uprchlíků na jižní Moravě, jo, všichni černoši a prostě celý autobus s německou značkou poznávací. A jestli bychom se k tomu mohli vyjádřit, a já říkám, no ale když nejsou fotografie, vy něco vidíte a vy to nezachytíte. Musíte zachytit, musíte to vyfotit. Nemusíte točit videa, stačí fotografie, foťák a vyfotit to. Nestačí vidět, v dnešní době nestačí vidět. Každý takový zachycený autobus se dá dopátrat, dohledat podle poznávací značky. Dokážeme vyhledat zpětně, jaká firma, kdo to má, co to má, co to bylo. A bude z toho monster kauza. Jenže k tomu potřebujeme spolupráci čtenářů a posluchačů. Když budete na to jenom čumět, tak je nám to úplně k ničemu. My potřebujeme, abyste vytáhli ten telefon z té kapsy a vyfotili to. A pohotově a rychle. A záběr na značku, na poznávací. A všechny detaily. Jo? Nestačí jenom říkat, že někdy něco jste viděli. To prostě není jako... s tím nemůžeme vůbec jako nakládat. To je stejné, jako kdyby někdo řekl, jedna paní povídala. Takže já jako požádám všechny posluchače, aby byli připraveni a když něco mají, tak aby nám to zaslali. Protože je to velmi důležité. Pokud by se podařilo prosadit tady to spojení, to znamená, že bychom dokázali to identifikovat, jakým způsobem tohleto funguje, no tak to by byla největší kauza za posledních 20 nebo 30 let. De facto by se nám podařilo odhalit spiknutí proti lidu, proti národu. Tajné dopravování migrantů se souhlasy jednotlivých národních vlád do jednotlivých zemí na základě vízovaných pobytů, certifikátů pomocí letadel a rozvozy pomocí autobusů. Takže to nelze prostě nějak zdokumentovat bez pozornosti občanů a bez pozornosti lidí na alternativy, aby byli schopni prostě vytáhnout někde telefon a něco vyfotit, co zrovna momentálně vidí. Protože není normální, když někde v nějakém moravském městě se objeví autobus plný Arabů. Úplně plný. A černých a černochů. To nejsou jenom Arabové, ale i prý černoši, takže co tam pro Boha dělají? No samozřejmě, že chápete, máte různé zájezdy, ale že by si, já nevím, 40 nebo 50 černochů udělalo zájezd někam na jižní Moravu, někam do Puchlova, nebo já nevím, kde, to prostě, to je nesmysl samozřejmě. No a pokud se tam někde objeví, tak to musíte hned zdokumentovat a zdokladovat. Velice tím pomůžete tedy zpravodajské alternativě. Pokud něco takového bude a my to velice rádi zpracujeme, rozebereme a zjistíme další podrobnosti a souvislosti. Takže co se týče jakoby rozsunování migrantů, oni to mají přichystané, mají to připravené. Protože oni zjistili, že hromadná migrace nefunguje, že národy se proti tomu budou bouřit, takže to museli udělat jak? No museli přijmout deklarace, museli přijmout Marrakeš, museli přijmout pakty o migrantech a uprchlících, aby mohli být migranti nasunováni legálně, legalizovaně
takzvaně papíroví migráčci. Aby byli papíroví. A jestliže mají papíry, tak už to nejsou migranti. Už to nejsou uprchlíci. Jsou to vízovaní turisté s krátko- a dlouhodobými pobyty. A je vymalováno definitivně punktu. No, proto znovu je třeba říct, že alternativa musí jít tak trochu nějak do sebe. Teď mluvím o politické alternativě. A že problém je toho, že, jak říká Pěkin, že nejsou kádry, se odráží potom i na výsledcích různých voleb do různých komunálních zastupitelstv, do různých senátů a v konečném důsledku i do různých evropských parlamentů. O těch parlamentních volbách v národních zemích radši ani nebudeme mluvit, protože to by bylo nošení dříví do les. Takže tady tím bych to asi ukončil, dal bych ti znovu slovo, Vítku, ty by si tomu také něco řekl a myslím si, že bychom si pomalu dali nějakou přestávku, nějaké dvě písničky zhruba tak na 6 minut a hned potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Určitě dáme písničky, já jenom k tomu dodám několik informací. V pondělí teď budu vysílat první díl s celkem 5dílné série Arabské Brno, aneb Arabské podsvětí a rodinné klany v Brně. A rovněž se připojuju k požadavku TBVK, aby nám skutečně posluchači posílali, pokud, protože já mám rozpracované jednak tedy rodinné klany, arabské rodinné klany, které operují a podnikají, dělají biznis v Brně, jakým způsobem mají provázané firmy, mám to všechno zdokumentované z rejstříků, z katastrů v rámci vlastnění budov, nemovitostí, pozemků, mám tady rozpracované firmy, dělal jsem na tom několik měsíců, je to fakt jako mega studie, která dokumentuje, jakým způsobem Arabové mají rozparcelované Brno. Je to neskutečná hydra, chobotnice, opravdu teplice jsou hadr. V rámci počtu Arabů, biznisu, firem, kde všude bydlejí, do jakých sektorů, do jakých podniků v podstatě dělají, jakým způsobem mají i podle národností rozparcelované Brno. Na Masarykově ulici jsou převážně Iráčané, například na Orlí, Syřané, kolem Vídeňské, Celní, Novodvorské a tak dále, tak, nebo Dvorské, tak jsou zase Kuvajťané, na Krpoli jsou zase Šíčtí, Iráčané a tak dále. Prostě mají to velmi rozparcelované, do toho samozřejmě se míchají i další lidi z Maghrebu, z Blízkého východu, Libanonci, Pákistánci, Bangladéšané dokonce, v centru Brna a tak dále. Tak mám to všechno a já potřebuju, milí posluchači, když třeba je někde nějaká kebabárna, potřebuju skutečně lokační údaje, to znamená přesnou adresu. Pokud vidíte třeba barák na zvonku dole, nějaké jméno arabské, prosím, potřebuju jméno, potřebuju hlavně budovu, číslo ulici, protože já to mám rozparcelované, rozkategorizované to Brno podle jednak tedy brněnských čtvrtí a jednak podle ulic a čísel domů. Teď ta čísla domů samozřejmě nemohu zveřejňovat z důvodu GDPR, ale mohu čtvrtě a ulice. A ta jména samozřejmě, protože to všechno je v rejstřících. No, akorát si to nikdo nespojoval. To znamená, já mám tady kompletně a potřebujeme opravdu vaší spolupráci, milí posluchači, kde se koncentruje více Arabů, kde se zhlukují, na jakých místech, na jakých supermarketech, jestli mají kočárky, jestli to jsou rodiny přímo, které jezdí v autech, to znamená, že to jsou tam ubytovaní dlouhodobě, že to není nic náhodného, že se tam vyskytují potom, jak se někteří snaží naznačovat, že přijedou z Rakouska nebo z Německa, tady si něco nakoupí, třeba v Berlíně nebo ve Vídni dostanou chuť na kebab, no tak si jedou do Prahy 4 hodiny, že jo, nebo 5 hodin, tam si nakoupí kebab, stráví tam nějaký čas v supermarketu a potom jdou zpátky do Vídně, to je nesmysl. Prostě tady jsou dlouhodobě, pokud mají třeba nějakým způsobem tam vidět třeba ideále v menších provinčních městečkách, tak prosím, opravdu potřebuju teď konkrétně Moraváci z Brna. Vaše násilí, naše násilí byly jenom opravdu ukázka toho. Ale poslední věc, takže tohle budu vysílat v pondělí, bude to 5 dílů kompletně, budu citovat i zprávy tajných služeb, veřejných částí, samozřejmě budeme to dávat do souvislosti s mediálních zpráv ohledně výskytu krimigrantů, Arabů v České republice a tak dále. A takže to je jedna věc, to v pondělí od 19 hodin budu vysílat první díl 27. května teď. Je to opravdu obrovská analýza a studie.
Ale poslední věc, VK, ještě jsem se chtěl vrátit, si to, že zmínil Leif Erik Holm, který uveřejnil tuto v podstatě analýzu v rámci leteckých transferů migrantů do Německa. Ale poslanec AFD Brandner, ono se to čte, tak dokonce také, myslím, že to bylo v roce 2017, oficiálně požádalo tyto informace a ono se ukázalo, že letecky bylo do Německa dopraveno od roku 2013 do roku 2017 celkem 45 766 krimigrantů. Ty letecké transfery krimigrantů byly rozdělené podle kategorií relokace ze zemí Evropské unie, přesídlení ze třetích zemí a humanitární příjmy ze třetích zemí. No a já tady mám tu tabulku a tady je zajímavé, jak se to s novými roky zvyšuje. Relokace ze zemí Evropské unie, to znamená pouze převoz z Evropské unie z dotykových zemí, jako je Itálie, Řecko, Španělsko a tak dále a tak dále. Tak to bylo v roce 2015 21 pouze, v roce 2016 1708 a v roce 2017 8067. A teď přesídlení ze třetích zemí, to znamená mimo země Evropské unie, a to už začíná být hodně zajímavé. 2013 to bylo 279, 2014 280, 2015 511, 2016 1239. No a humanitární příjmy ze třetích zemí, a to je maso, 2013 801, 2014 3470, 2015 1804, 2016 bez záznamu, 2017 2737. No a to znamená, že tyto informace už od poslance Brandnera také v rámci AFD už tady byly před dvěma lety. Tyto informace od, jak se jmenuje, Leif Erik Holm, tak to jenom potvrzují a opravdu tu monstróznost toho případu, takže opravdu my vás prosíme, poskytujte nám tyto informace, ať vizuálního charakteru, fotografie třeba nebo i videa, přesně značka, anebo i lokační údaje o kebabárnách, protože to je velmi důležité, pokud víme adresu kebabárny, můžeme zjistit i čo a na tom základě už potom můžeme analyzovat další informace, rozplétat vazby, protože ty firmy mají samozřejmě své jednatele, spoluvlastníky s vkladem, no a ti mají napojení zase na další, protože mám tady i přímo v Excelových tabulkách jména, podle těch jmen napojení na firmy, různě se to větví a tak dále, to znamená, že přesně my to musíme monitorovat a musíme to analyzovat. Takže to je poslední věc, VK, chceš k tomu ještě něco dodat? Tak já už asi odešel, takže si dáme písničku Petře a potom budeme pokračovat dál. Takže Vítku, pane VK, já se ještě jednou tady hlásím tímto způsobem do hry a do práce, protože předtím já se to technicky zadrhlo, takže já už jsem připraven pochopitelně úplně na všechno. Takže jsem rád, že jsem se oživil a tak teď naživo tedy vítám vás oba, odvedli jste dobrý kus práce, si myslím. A teď to bude o té interakci s našimi posluchači. Takže Vítku, jste na chystaní oba? Já jsem tady jako dopočtu technicky, protože přece jenom bude to na posluchačích a na VK, takže já už teď tuhle hodinu budu mít dokonce jako takové trošku volno poloviční, ale jsem tady. Tak to máte dobré, protože já teďko jenom chci připomenout, že jsem do studia Midgard, abyste mohli vstoupit do vysílání a položit otázku panu VK, případně i Vítkovi, tak máme tady telefonní číslo 774 139 044. Takže otvíráme tedy to okénko volání do té 22. hodiny a můžete pochopitelně okamžitě využít a můžete okamžitě reagovat. Já teda, pánové, vám řeknu upřímně, že jsem poslouchal, co dneska tady běželo, a musím říct si teda, Vítku, klobouk dolů před takovou širokou analýzou, do které jsi se pustil, tak to teda si myslím, že jen tak někdo dohromady nedá, a je vidět, že ty máš v hlavě velký plán a umíš ho realizovat a jsi schopen opravdu myslet na spoustu věcí současně, tak to tě obdivuji. No a už tady máme, koukám, volajícího. Tak pojďme. Haló, slyšíme se? Dobrý večer. Tak jste přímo ve vysílání, můžete položit otázku, prosím. Takže, dobrý večer. MPSVM, mám dotaz na pana VK. On tak trošku nějak nepřímo zmínil
Myslím si, že třeba osobnost Mahatma Gandhiho, když se nějak zmiňoval o tom, že by se možná nějaký politik mohl uplatnit pouze pokud by to byla čistá duchovní bytost nepodplatitelná, jako byl třeba právě Gandhi nebo jeho otec Nehru. Myslíte si, že by se v rámci naší střední Evropy někdo takový mohl najít, aby se ho systém bál, tak jak se ho báli Angličani, dokud okupovali Indii? No, já děkuji za dotaz. Já jsem přesvědčen, že tací lidé jsou, ale nechtějí mít naprosto s politikou, ale vůbec nic společného. A tím je to dané. Se obávám a myslím si, protože politika je opravdu špinavá věc. Politika je prolezla v první fázi, řekněme, ideály, ve druhé fázi korupcí a ve třetí fázi naprostou podřízeností těm strukturám, které potom podléháte v rámci dalšího kariérního růstu v politickém, řekněme, politickém prostoru. Určitě jste teď zaregistrovali právě oznámení britské premiérky Theresy May, že odchází z pozice premiérky a ona tam jako mluvila o tom, o jedné zásadní věci, že politika je o kompromise. A tím je to dané. Já myslím, že to je známá věc, že politika je o kompromisech a ona to dneska při tom projevu na Downing Street řekla, že ona jediné, co dělala, že politika je o kompromise. No a ano, o kompromisech, protože když přijdete do politiky a nemáte podporu lidu, musíte dělat kompromisy, abyste vyšli vstříc. Tady na jedné straně americkým neokonům a jejich vrtulníkům, na straně druhé Evropské unii a globalčiků. To znamená, že v jaké jste pozici jako politik? No jste ve stejné pozici jako Andrej Babiš, jste ve stejné pozici jako všichni ti piráti, no a v konečném důsledku jako všichni ti politici v těch různých politických stranách, různí političtí turisté, které střídají politické strany jako na běžícím pásu. Jednou je to ČSSD, potom hupsnou do TOP 09, potom hupsnou do SPD, potom hupsnou možná někam zase jinam a tak dále a tak dále. Takže to jsou právě ty politické kompromisy. To znamená, děláte politiku v kompromisu s lidmi, kteří jsou kompromisem, kádři, kteří nejsou, kteří jsou na půl kádři, kompromis. A musíte zvedat i ruku pro věci, které byste nechtěli, abyste mohli přijmout a získat jiné věci, které chcete, to znamená kompromisy, politické kšeftování a kšefty. Jediná chvíle, jediný okamžik, kdy nemusíte tyhle ty kšefty dělat a kdy nemusíte dělat kompromisy, jsou ve chvíli, kdy za vámi stojí národ. Proces hungarizace, proces model Viktor Orbán, proces Josef Vissarionovič Stalin, proces národních sovětů. Mohli bychom hledat například proces ještě jiné, historicky dané. Ovšem, problém je v tom, že tyhle ty samostatné procesy, které jsou jakoby národně ukotvené, tak jejich zranitelnost spočívá z životností člověka, který ten proces takzvaně garantuje. To znamená, jedním z těch procesů byl například generál Tito Jugoslávy. Měli zájem o Jugoslávii rozparcelovat, rozbít, rozbourat projekt. A nešlo to do té doby, dokud byl generál Tito u moci. Jakmile zemřel, jakmile skončil, Jugoslávie se začala rozpadat. Jakmile zemřel Stalin, začaly sionistické procesy v Sovětském svazu, které skončily rozpadem Sovětského svazu. Takhle bychom mohli pokračovat i o procesech například v Československu, rozbití Československa, sionistický proces ukotvený dohodou v židovské vile Tugendhat v Brně. Oni vybrali si tady tu židovskou vilu kvůli tomu, aby byl takzvaně ukotvený koncept. Tom se mimochodem pod tou vilou se nachází jáma, jedna z jam Mahrálu na astrální rovině samozřejmě.
pod vilou Tugendhat. Proto oni si tam dali to dostaveníčko Klaus s Mečiarem, protože nad jámou Mahralu bylo dohodnuté rozbití Československa. Ale to teď nebudeme teď tady rozebírat potom v té nové knize. Takže tohle to všechno jenom ukazuje pouze na to, že ano, můžete se snažit o nějaké to národní ukotvení, ale musí vycházet z dola, z lidu, protože ten lid je tím nositelem té myšlenky národní kotvy. Pokud je to jenom nějaká persona, nějaká entita, jejíž životnost je omezená časem jejího, řekněme, pozemského života, tak to nemá dlouhodobého trvání. To znamená, ještě za života té persony musí být vychovány nástupnické kádry. Josef Stalin žádného nástupnického kádra neměl. Generál Tito neměl. Všichni tito vůdcové svých národů neměli nástupnické kádry. Možná je to někdy krátkozrakost, nebo neschopnost najít odpovídajícího kádra, který by mohl tu národní kotvu nést dál v pozici hlavního vůdce svého národa. Takže to by bylo na dlouhou debatu. Takový lidé, nebo tací lidé, jako byl Mahatma Gandhi, to samozřejmě to se rodí jednou za tisíc let, takové osobnosti, ale ano, je to možné, že takový se nachází, ale nechce mít právě s politikou vůbec nic společného. Tak když VK skončí, dobře, máme další. Máme hovor. Já jsem teď čekal, co bude. Halo, dobrý večer, vítám vás ve vysílání. Stlumte si za sebou rádio, prosím, ať jste slyšet. Ano, už to stlumuji. A můžete položit otázku. Dobře, děkuji. Já bych se chtěl zeptat pana VK na takovou docela, bych řekl, v poslední době zásadní otázku. Nerozumím dost dobře tomu, proč třeba není možné dost dobře, aby jako ve Venezuele udělalo takový ten šachmat Rusko s Čínou, že by dalo do Iránu svoje jakoby vojska nebo něco podobného, aby zamezili teda tomu, aby Spojené státy Irán napadly. A jak to vypadá teda v případě, že nedej bože, Irán by byl napadený Spojeným státama. Děkuju moc, naschanou. Dobře, děkujeme a VK, že poprosím opravdu stručně, ty máš vždycky hrozně dlouhý. Já vím, no, protože jsou to velmi těžké otázky, které jsou s obrovskými přesahama, já to budu se snažit zkracovat, ale lidé nepokládají jednoduché dotazy. No, ale já budu opravdu se snažit být hodně krátký. Co se týče Číny a Ruska, Čína a Rusko, to nejsou spojenci, já jsem to několikrát říkal. To jsou vzájemně vůči sobě, jsou rivalové. Rival neznamená nepřítel. Ne nezbytně, samozřejmě. I když historicky víme, že Sovětský svaz a Čína už si střihli jeden ozbrojený konflikt. To jistě víte. V 50. letech. A takže to zase by to tak nebylo, tak jako nějak jako od věci. Ale v současné chvíli jsou rivalové. To znamená, mají zájem o ukotvení svých států jako řídících rolí v rámci světového systému řízení. To znamená Rusko jako velmoc a Čína chce být také jako velmoc. A ani jedna z těch zemí se o tuto sílu velmoci nechce s nikým dělit. To znamená, že můžou být spojenci v některých, řekněme, politických otázkách vůči jinému velkému rivalovi, jako jsou Spojené státy. Tam mohou najít nějakou společnou notu. Jenže, jak by mohli pro Boha najít Čína a Rusko společnou notu v Iránu? Z jakého důvodu? No, co se nachází v Iránu? Ropa. No a kdo je největším odběratelem iránské ropy? Čína. No a kdo je ekonomicky nejvíce závislý na vývozu své ropy do světa? Rusko. To znamená, Rusko chce, aby Čína odebírala ropu od Ruska, nikoliv od Iránu. Proto Rusku vyhovují útoky Spojených států proti Iránu a izolace Iránu. No. A to neznamená, že by Vladimir Putin byl nějakým přítelem Spojených států, ale pozičně
strategicky mu vyhovuje, že Irán je izolovaný, protože Čína je nucena odebírat ropu od Ruska na místo od Iránu, a čím více bude Irán izolovaný, tím větší je naděje, že ta izolace bude tak velká, že Irán už nevyveze ani barel. A v tom případě víme všichni, co by se stalo. Čína by okamžitě musela veškerou produkci masivně dovážet z Ruska a z ostatních dalších zemí. Ani Rusko by to nestihlo všechno pokryt, ale ten objem by byl obrovský. No a komu by to vyhovovalo? No samozřejmě Rusku. No a to úplně není přesné. Kdo je majitelem této ropy? Jaké těžařské společnosti? Bývalý Yukos? No, jsou to jednotliví ruští oligarchové. No a kdo jsou, koho oni jsou členy? No jsou to všichni členové ruského židovského kongresu. To znamená, vyhovovalo by to chasické Rusy. Izolace Iránu vyhovuje chasické Rusy. Proto ani Moskva nějak se nesnaží ochraňovat Irán a říká, Irán my nemůžeme ochraňovat. Nemůžeme ochraňovat každého. Možná jste viděli to video Vladimira Putina, dva dny staré, jak říká, nemůžeme ochraňovat Irán, už jsme ochránili Sýrii a nemůžeme být všude, nemůžeme ochraňovat každého. Rovná se co? Rovná se přesně to, o čem se právě teď hovořil. Chasické Rusy vyhovuje útočení Spojených států a izolace Iránu, protože bude zaručeno, že Čína bude odebírat a bude možná výhledově odebírat daleko a daleko více ruské, rovná se nosaté ropy z Ruské federace. Takže světová mezinárodní politika nebo globalistická politika, tady ty procesy jsou velice komplikované, a jestliže někdo je mým rivalem, ještě to neznamená, že s ním nemohu spolupracovat. A pozor, obráceně to platí stejně, pokud je někdo mým spojencem, ještě to neznamená, že budu zasahovat proti sankcím, které na tu zemi uvaluje někdo jiný, když to vyhovuje mému biznesu. Je to komplikované. Bylo by to na dlouhé povídání, ale musíme dát prostor dalšímu volající. Tak nemáme dalšího volající, ale máme tady dotaz teďko. Zdravím vás na Svobodném vysílači a pana VK. Mám dotaz, jak to vypadá s novou knihou pana VK. Děkuji a s pozdravem stálý posluchač Josef ze středních Čech. No, já děkuji za dotaz. To je velice rychlé. Určitě jste sledovali nebo zaregistrovali, že vydavatel této knihy Adam B. Bartoš se dostal do určité situace v právní rovině ukončení jeho živnosti nebo zrušení živnosti živnostenského úřadu kvůli kauze a onomu politickému procesu u soudu a tak dále a tak dále. To znamená, že Adam připravuje určité jiné strukturální řízení, připravuje změnu vlastně subjektivity svého obchodu, a jakmile toto bude připraveno, tak budou zahájeny distribuce i těch materiálů, které budou trochu citlivějšího charakteru a které by nebyly nebo není možné vydávat teď pod současnou subjektivitou. Jinak já bych chtěl říct jednu zásadní věc. Adam B. Bartoš mě informoval, že on podal odvolání proti zrušení své živnosti. To znamená, že on nadále může podnikat a prodávat knihy, že řekněme v současném formátu, to znamená, to rozhodnutí živnostenského úřadu není zatím pravomocné, je tam odvolání, takže zatím můžete objednávat knihy od Adama B. Bartoše, a tím, že si objednáte jakoukoliv knihu od něho, tak mu pomůžete velmi výrazně, pomůžete jemu, pomůžete tím národní demokracii, pomůžete národnostnímu systému řízení, a určitě to bude dobrá věc. Takže, a co se týče té mé knihy, tak ta bude vydána vlastně až pod novou subjektivitou Adama B. Bartoše, a výhledově počítejte v září tohoto roku. Omlouváme se velmi, velmi výrazně, velmi zásadně, že to bude takto nastavené, že se to opozdí. Každopádně si myslím, že to bude stát za to, že pokud máte knihu objednanou nebo předobjednanou, takže budete určitě velice spokojeni. V té knize se nacházejí věci, o kterých já trochu mluvím tady v pátečních pořadech. Občas to nakusuji, ta témata, a raději je nerozvíjím, aby nebyly někde nějaké problémy i ve vztahu, aby Svobodný vysílač neměl nějaké problémy, takže v té knize najdete mnoho dalších informací. Takže znovu opakuji,
jakmile toto bude všechno pořešené po této stránce na straně Adama Bartoše, tak v průběhu září bude kniha distribuována. Já myslím, PK, že my máme dost problémů i bez tebe. To je jednak, a jednak další věc. Jednak další věc, co se týče Adama Bartoše, pokud jste, milí posluchači, ještě nebyli volit, dnes už to asi těžko stihnete, ale třeba zítra, pokud se chystáte volit zítra, prosím zvažte podporu právě Národní demokracie v koalici s Rozumíme Adamu Bartošovi, hlavně ho zakroužkujte, protože je potřeba, aby když se nedostanou třeba do Europarlamentu, tak alespoň, aby třeba přešvihli 1% a dosáhli na dotace z Evropské unie, na peníze z Evropské unie, na provoz strany, čímž by v podstatě mohli financovat vykrytí těch ztrát, které byly způsobené právě díky ztrátě živnosti a těmto komplikacím, protože režim ho neskutečným způsobem Adama postihuje, stírá, znesnadňuje mu, komplikuje mu život. Adam má rodinu, má děti, má manželku, pro Boha, a nemůže ani podnikat. Tento systém, tento režim mu nedovoluje ani podnikat svobodně prodávat knihy. Takže prosím, zvažte aspoň toto, protože když ne do Evropského parlamentu, tak alespoň peníze na provoz strany by pomohly nějakým způsobem udržet Adama při životě a nenechat ho prostě tento systém, aby ho schlamstl, aby ho prostě potopil, aby ho nějakým způsobem znemožnil a zdevastoval jeho živnost a jeho vlastně podnikání, jeho biznis, online nakladatelství. Takže podpořte, zvažte podporu čísla 12 Národní demokracii, prosím, pokud se ještě chystáte volit, pokud jste nebyli, nebo pokud jste číslo 12 už třeba nevolili dnes. Takže to bylo všechno. Dáme prostor dalšímu posluchači, Petře? Ano, máme volajícího, čekající. Dobrý den, tak jste ve vysílání. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete hovořit. Ano, zdravím, slyšíte mě? Ano, slyšíme vás. No, dobrý večer. Tady Mirek z Modřan, jo, já mám takový dotaz na pana VK, jestli by mi mohl osvětlit, jak je to s těma dotacema, jo, protože v novinách Babišových se lže, že jsme dostali přes 750 miliard navíc, než jsme tam dali, ale mě by zajímalo za celou dobu, kolik jsme tam dali, protože můj známý ten zrovna pracuje na ministerstvu financí, dělá rozpočty a tvrdí, že je to právě úplně jinak, že zhruba čtvrtinu z toho, co jsme tam nadspali za celou dobu do Evropské unie, jsme dostali. Jo, takže takhle, tohle bych chtěl vědět, k tomu dle nějaký zásadní informace. Děkuji moc a budu poslouchat. Naschledanou, děkujeme. No, děkujeme za dotaz. No, co se týče jednotlivých, řekněme, takzvaných dotačních titulů, tak to je mnohem komplikovanější, než se to definuje. Určitě víte, že proti Andreji Babišovi a proti Agrofertu byly provedeny některé kroky v Evropské unii, zastavení dotací pro Agrofert a tak dále, a tak dále. Ale přesto Agrofert nadále dotace čerpá. Jak je to možné? No, problém je v tom, že dotace z Evropské unie, ačkoliv mnoho lidí to ani neví, ale třeba to zdůraznit, se nejsou čerpány přímo. Já vím, že pokud nežádáte o dotace, že nevíte, jak to funguje, ale je to třeba tady velmi rychle vysvětlit. Vy, když si zažádáte o evropské dotace jsou vám odsouhlaseny, tak ty peníze dostáváte od české vlády ze státního rozpočtu. Teprve až poté, většinou kvartálně, někde jednou za rok, to podle toho, jak je to nastavené, si vláda nechává od Evropské unie ty peníze zpětně proplatit. No a problém je v tom, že mezi tím, co vydává česká vláda na základě jednotlivých dotací, jednotlivým žadatelům evropské dotace, je velký rozdíl s tím, co Česká republika fyzicky dostává proplaceno od Evropské unie. Je v tom obrovská propast. Mnoho titulů totiž vůbec není Evropskou unii uznáno a stává se to tak nákladem jenom a čistě české vlády. Pravda je taková, že nikdo přesně neví, kolik v této chvíli je takzvané čisté konto, to znamená, kolik čistého se dostane. Ta čísla podle mých informací jsou dokonce pod stupněm utajení na stupně, nebo neutajení, je tam razítko důvěrné. No, takže jestli se ta čísla dostanou ven, to by bylo velmi velice zajímavé, každopádně co se týče jednotlivých dotačních titulů, tak dohledatelné na webech jsou pouze oficiálně profinancované sumy,
které uzná Evropská unie. Ty, které neuzná Evropská unie, se v tom systému informačním vůbec ani neobjeví. Ty tam ani nenajdete, protože nejsou uznány. A teď je otázka, jestli náhodou Andrej Babiš nenakládá s částkou, kterou vynakládá česká vláda pro dotační tituly. A ve skutečnosti se jedná o dotace, které jsou včetně těch, které Evropská unie neuzná. To znamená nějakých těch 750 miliard. A vy, když se potom podíváte na papíry, tak zjistíte, že proplacená z Evropské unie byla jenom čtvrtina. To je ten problém. No a kde to je třeba řešit? No zase u voleb. Změnit politické kádry. No a jak se to dělá? Při volbách do Evropského parlamentu? Ne. To se dělá při parlamentních volbách, dělá se to i při volbách do Senátu, no ale tak jako víte, jak to dopadá. Když jsou volby do Evropského parlamentu, tak všichni to naháží panu Babišovi z nějakého důvodu, já nevím z jakého, ale prostě asi, já nevím, je tak bohatý, že si myslí prostě všichni, že nemá důvod být špatným hospodářem, státním manažerem, tak je to možné, že to funguje, tenhle dojem. No a druhá věc je, že co se týče peněz, které jako by měla nějak jako dávat Evropská unie, no tak Evropská unie to má všechno jako veřejně, to všechno zveřejněné, no a tam to ukazuje na čtvrtinové sumy toho, o kterých mluví Babiš. No takže co to je? No to je zase chucpe, ne? Nehorázná dezast. No ale tak když může Andrej Babiš hovořit o tom, že je bojovníkem proti migraci a jeho poslanci přitom v Europarlamentu hlasují pro migraci a pro migrační směrnice, no tak to je co? No to je zase další chucpe. A takhle bychom mohli pokračovat. No a jak to změnit? No jedině tak, že občané budou volit jinak. Jiné kádry. No a jak ty lidi jako přesvědčit? Když vidíte, jak volí. No, já říkám, jako Česká republika je země zázraků. Kde jinde by bylo možné s takovým obrovským náskokem v parlamentních volbách zvolit člověka, který je trestně stíhaný a on převálcuje volby a převálcuje úplně všechny. No, jinde by to nebylo možné. No, ale Česká republika je specifická země. Česko snese všecko. No a tak kde je teda ta chyba? No, chyba je samozřejmě ve voliči. Jestliže volič takhle funguje, no tak potom pámu s námi a zlé pryč. No a co my s tím máme dělat? No na alternativě, no tak můžeme na to upozornit. No a jako co? Tak jak, a to máme jako říct, že některým lidem by nemělo být dáváno volební právo, protože neumí volit kvalifikovaně a zodpovědně? No to by přece bylo nedemokratické, ne? By začali všichni křičet. Takže chápete už, proč sionisté všude prosazují demokracii. No protože při demokracii rozhodují nekvalifikovaní volitelé o velice důležitých věcech. To je tajemství demokracie. Je to stejné, jako kdyby nekvalifikovaní lidé u hrdelního soudu rozhodovali o životu člověka, kterého o kterém rozhodují, jestli je poslat na smrt nebo ne. Nekvalifikovaně. No, takže to jsou jenom taková přirovnání. No, tak chápete, demokracie je obrovským kompromisem. Největší, řekněme, hlavy, které by mohly rozhodovat a řídit, tak nejdou do té politiky, protože ta politika je založena na kompromisech. A tím, že je na kompromisech, tak tím je to dané, to znamená, že budou muset ohybat záda, budou se muset kroutit, budou muset ustupovat ze svých požadavků, aby něco málo prosadili na oplátku toho, že z něčeho ustoupí, to znamená korupce. Já tomu říkám, demokracie, dámy a pánové, je institucionalizovaná korupce. Institucionálně ukotvená, přímo. Protože nutí politiky být korumpovatelní rovná se přístupní kompromisům, přístupní ke zradám ze slibů a na slibech daných před volbami svým voličům. A to je nosaté chucpe. Problém je v tom, že nic jiného zatím vymyšleno nebylo. Jediným lepším řešením, já jenom dokončím, že jediným lepším řešením, než demokracie, je samozřejmě osvícená diktatura.
No, osvícená diktatura. A to by bylo na dlouhé povídání, takže dáme prostor dalšímu volající. Tak dočkal jste se. Prosím, položte otázku. Vítáme vás ve vysílání. Dobrý večer. Chtěl bych se víceméně zeptat na to, jestli teda za těch téměř 3000 sionistických vlastně let, jestli je to takový spíš k smíchu, protože loni vlastně to bylo 70 let, když 14. května, jestli by se nemělo víceméně slavit celosvětově nějaký 14. května jako mezinárodní datum úplně všeho, jo. Takže děkuju moc a naschánu. Ale to je spíš k smíchu. Děkuju. Děkujeme, naschle. Tak co dodat? Já jsem přesně nepochopil tu otázku. Já taky nevím. Výzku 14. května, to je teď, co je myšleno jako... Nevím, co se dělo 14. května, abych přešel asi k dalšímu dotazu. No, dobře, jako fakt nevím, co se stalo 14. května. Možná mi uniká nějaké podstatné datum. Teď, no, hlavně bych se věnoval něčemu, něco, co aktuálně se děje evropské volby a tohle. Já honem rychle hledám v paměti, ale nějak 14. května, teď nevím. No, omlouvám se, naprosto nechápu jako otázku, nebo jsem neporozuměl, tak pustíme se do dalšího. Já taky ne, ale zatím volající, co zvonil, tak zatím ještě, a už tady máme volajícího, tak je to dobré. Haló, jste přímo ve vysílání, já vás zdravím. 14. května, tak to bylo zase 48, takže to vznik stát Izrael, který jako, jak si, tak asi takhle. Aha, tak děkujeme za upřesnění. Jasně, no. Dobře, tak asi to nebudeme rozpitovat, máme dalšího volajícího. Já jenom chci říct, že já se neznám o Izrael, takže nevím, jako kdy vznikl Izrael přesně na datum přesně, tak to se vám. Děkujeme. Tak, haló, jste ve vysílání, dobrý večer, můžete položit otázku, máte stlumené rádio, tak prosím konstruktivně. Hola, dobrý večer, tady opět Martin Pavlík z Valašského Meziříčí. Jsem se původně představil jako MP z VM a měl jsem otázku právě ohledně Mahatma Gandhiho a takové nějaké eventuální osobnosti. Ještě bych si dovolil poděkovat Vítkovi za to, jak teďka řekl něco o Adamu Bartošovi. Já už jsem dneska volil číslo 12 a v nejbližší době si objednám nějaké knihy z jeho e-shopu. Ale teďka bych to vzal z úplně trošku jiného soudku než Mahatma Gandhi. Vy tady, pane VK, propagujete jistého generála Blažka. Já vám řeknu, jakou mám s tímto člověkem osobní zkušenost. Na jeho facebookovém profilu jsem si troufl zareagovat na jeho hodně hloupou a naivní takovou nějakou ptákovinu s Ivanem Mátkem, který naspíval nějaký trapný song o tom, jak potkal muslima v Praze. A přitroublý generál Blažko na svém profilu prohlásil, to se pěkně Ivánkovi povedlo, že? Nemyslíte? No tak jsem tam panu generálu Blažkovi vysvětlil, že to ve skutečnosti vůbec není žádný protest song, ale že je to vítací song a že Ivan Mládek je pejstek, který vrtí ocasem a vítá migranty v tomhle songu. Tak jsem se prostě pana generála zeptal, nebo mu řekl, ať se to pokusí nějak pochopit, a on si mě zabanoval, zablokoval, prostě ne, tady to není člověk, který patří do politiky, to je prostě zakomplexovaná, egoistická, sebestředná, bolševická guma, generál Československé lidové armády, tohle z toho do politiky prostě nepatří. Tak od té doby jsem tak trošku ve sporu s jeho příznivci právě na Facebooku, kteří si myslí, že on by mohl být nějaký náš dobrý zástupce v Evropském parlamentu. Pane Bože, to snad ne. Takže jenom to jsem si dovolil jako takovou poznámku. Nasle. Aha, děkujeme, zdravíme do Valmezu. Já bych jenom poprosil trošku méně invektiv přece jenom, abychom se udrželi nějakou přece jenom nějakou fazonu, ale dejme tomu, je to jedna osobní zkušenost, někdo si z toho může brát po naučení, ale poprosím méně invektiv VK povědě. Já k tomu řeknu jednu věc. Já tu písničku pana Mátka jsem neslyšel, nevím tedy, jak abych ji posoudil, potom jsem po skončení pořadu si možná najdu, o čem vlastně ta kniha je, ale já znovu jako říkám, já jsem
Já jsem jasně řekl, že pokud někdo je rozhodnutý volit SPD, aniž bychom do toho nějak nebo to abstrahovali to, jestli to je správné rozhodnutí nebo není správné, to je každého rozhodnutí, tak pokud někdo se rozhodl volit SPD, tak je identifikované na té kandidátce, že je nejpřijatelnější tomu konceptu, těm myšlenkám vystupování z EU a zejména vystupování z NATO a normalizace a ekonomických a politických vztahů s Ruskou federací, tak tohle to tam splňuje pouze generál Blažko. To, jaké on má jiné charakterové vlastnosti, jestli je třeba přístupný diskuzi nebo někde panuje někoho na Facebooku, ano, může to být pravda. Samozřejmě to já nemůžu nějak spochybňovat. Každopádně znovu se vracíme k tomu Budhovi, teda znovu se vracíme k tomu jakoby archetypu onoho politika, který je naprosto odproštěný od světského světa, který je někde z nějakého buddhistického kláštera a který nepotřebuje mít žádné, řekněme, hmotně materiální anebo zkušenostní zázemí, protože takzvaně je na vyšším levelu uvažování. To znamená, že jestli někdo pochopí Mátkovu písničku, tak je na nějakém úrovni myšlení a pokud tu písničku nepochopí, tak je na nějakém jiném úrovni myšlení. A já podle toho nemůžu hodnotit někde nějakého generála. Ten generál je v podstatě voják. No a voják je voják. Chápete? Voják je voják. A voják má určité nějaké názory, má nějaké postupy myšlenkové a pokud my mluvíme o tom, že je třeba prosazovat teze a koncepty vystoupení ze Severoatlantické aliance a máme na ruce vojáka, který je v této pozici a chce vystupovat a kritizuje na to a chce normalizovat vztahy s Ruskou federací, no tak máme na ruce kádra z vojenských kruhů, který tuto profilaci splňuje. A to neznamená, že je ideálním kandidátem. Protože ani celá kandidátka SPD není ideální, ani náhodou. To vůbec. Takže znovu říkám, pokud chcete volit SPD a chcete rozhodnutí volit SPD, tak z těch národních pozic tam vychází pouze číslo 8 jako přijatelné pro národnost. Já nevím, jestli, chápete, já tady nebudu hodnotit, já nevím, jedničku SPD. Bývalý kádr ČSSD v době, kdy Zemanova vláda přijímala zákony jako exekutorech a tak dále. A já to nebudu hodnotit. Já si jako nemyslím, že to je třeba volba, která by byla úplně ideální, že by se našly úplně jiné kádry na jedničku a poz jedničky. Já to nebudu jako hodnotit a komentovat. No, mohli bychom komentovat dvojku, samozřejmě. Mohli bychom okomentovat sedmičku, že modlení se u různých, řekněme, Koránu a tak dále, kauza naprosto šílená, děsná. No, mimochodem, prý to je, VK jsem slyšel, zaznamenal jsem od příznivců SPD, že se jedná o fake, protože pan Vašíček není viděn po skoro celou dobu toho záznamu a je spatřen až těsně před koncem v rámci toho Koránu, že prý to je fake to video. Ale to není fake, to video bylo původně umístěné na soukromém profilu pana Vašíčka na jeho facebookové stránce a bylo umístěno i na YouTube. Ve chvíli, kdy aktivistická skupina bývalých členů SPD začala hledat informace o panu Vašíčkovi, tak to na ně vyskočilo na YouTube a zjistili, že to video je staré 2 roky, z roku 2017, ještě vlastně ve spolupráci údajně ve spolupráci, ale to není ověřené, s blogerkou Petrou Postlovou byli vlastně ve Španělsku. To, ale prostě na to nemáme ověřené. To je pouze informace, která prostě přiletěla, není ověřená. Pokud to není pravda, tak se omlouvám, ale je úplně jedno, jestli to bylo myšleno jako vtip, jako for, anebo naprosto reálně to bylo myšleno před 2 roky v té době, kdy ještě ani to někdy v létě točeno, to znamená ještě ani SPD nebylo v parlamentu, nebyly ještě ani volby parlamentní, takže v té době já na to říkám jenom jednu věc. Kdyby to byl for a vtip, tak pan Vašíček nebude mazat a podávat podněty na odstranění videí z jednotlivých platform, dokonce i
nám odstranil z naší platformy, z Vimea video, že tohle to jako, že to nechce, aby to bylo uveřejňované a tak dále, to znamená, on nechce, aby to video chodilo ven. No, takže mě to úplně jedno, ať se každý modlí k čemu chce, každopádně. Pokud někdo mluví a plácá ty věci, které tam zaznívají na tom videu, pokud někdo chodí do mešity Ibrahim al-Ibrahim někde na Gibraltaru a tam někde si bere do ruky Korán a tam někde přečítá, přátelé, půjdeme si číst to, tak může to být for. Já to nehodnotím. Může to být for, děsnej, bizarní, neuvěřitelný. Ovšem zároveň současně nevysvětlitelný voličů. Já to si ho neumím. Tohleto, já nevím. Se tak, já myslím, že... Každopádně jenom chci říct, že pokud někdo kandiduje do Evropského parlamentu bez, za stranu, která prosazuje zastavení migrace, která je veskrze hlavně muslimská, a teď unikne video kandidátky, že sedmička někde sedí někde v mešitě Gibraltaru a tam někde u Koránu, tak je to obrovské chucpe, to nehorázná drzost voličům. A je jasné, proč byla přijata, nebo ta reakce, že se nikdo k tomu nechce přiznat a že to není důležité a tak dále. A ne, jako, podívejte se na to video, sami si ho posuďte, sami si ho zhodnoťte, sami si udělejte obrázek a když budete volit, pokud jste ještě nebyli, tak víte, jaké číslo rozhodně kroužkovat nemáte. Takhle bych to asi řekl a dáme prostě další policii. Tak, halo, halo, voláte z velké dálky a dočkala jste se, tak je to vaše, položte otázku, prosím. Dobrý večer, pozdravujem vás všetkých. Pán Veka, nechcem vás uraziť, ale chcela by som sa spýtať, nikde sa neviem dopatrať o informácii, odkiaľ pochádza tá informácia o zvýšení aktivity slnka. Kto na to prišiel, možno povede, že to nie je dôležité, ale ja si to neviem predstaviť, ako ľudia môžu vedieť, čo bude ako v budúcnosti, či slnko bude zvýšenie aktivované alebo znížené. Neviem si to predstaviť, ako niekto na to môže prísť. A s tým súvisia sa podotázka, nie je potom náhodou, keď je zvýšená aktivita slnka, nie je to náhodou aj pravda, že bude to globálne oteplovanie dôvodom toho, že je zvýšená aktivita slnka? Ďakujem. Zdravíme do Arizony. Zdravíme do Arizony. No, ta informace pochází, že dochází ke zvyšování energetického výkonu slunce, ale pozor, to je důležité říct, jednotlivých spektr vyzařování. To není tak, že by bylo slunce teplejší, ale jedná se o radiační aktivitu. Tak to je přímo informace od NASA, americké NASA. To je dohledatelné, takže to není nějaká utajená informace. Ten problém je způsobený něčem jiným. Je způsobený v tom, že na naší planetě probíhají geoinženýrské procesy na modifikaci počasí, zejména pomocí chemtrails a tak dále. A to jsou procesy, které jsou tím hlavním, řekněme, nástrojem a pilířem snahy o moderování počasí a s tím souvisejícího nejenom oteplování, ale i nedostatku vláhy, záplav, anebo extrémních such a tak dále a tak dále. To bylo na dlouhou diskuzi, na to opravdu nemáme čas, musíme dát prostor dalším volajícím, takže takhle bych to odpověděl, tu otázku. Ano, tak jste se dočkal, Michale, zdravíme do Brna, položte prosím otázku, dobrý večer. Zdravím, svobodný vysílač všichni. Já se chci zeptat, mám dotaz na Věka. Byla tady nějaká debata ohledně generála Baška, k tomu se nechce vracet, ale na stejné vlastně listině pod číslem 12 je i plukovník generálního štábu Radek Henner. Tak jsem začal zvat VK, jestli náhodou k tomu nemá nějaký informace o tom dotyčným, protože mě by to taky jako bývalého vojáka z povolání zajímalo. Tak díky moc a držte se. Díky, hezký večer. No, já děkuji za dotaz a to bude velice rychlá odpověď. Já jsem si to nevšiml, nezaregistroval jsem to, takže bohužel nevím. Takže a můžu se potom na to podívat po skončení pořadu číslo 12. Pokud tedy pochází z generálního štábu, tak by to byl další druhý voják, ale
teď už je asi, já nevím, pozdě někde zjišťovat, jestli řekněme kádr, jaké má postoje, jaké má pohledy, třeba k Severoatlantické alianci a tak dále a tak dále. To teď myslím si, že už je poměrně na pozdní chvíli to teď nějakým způsobem řešit. Takže já se omlouvám, ale bohužel nemám o tady tom kandidátovi naprosto žádné informace. Tak já tady mám dotaz, který přišel SMS-kou. Dobrý den, mohl by pan VK uvést zdroj talmudických proroctví o Velkém Izraeli, sedmi sluncích a sestoupení Báha na Chrámovou horu po holokaustu 2.0. Cituje Talmud babylonský nebo jeruzalémský? A teď mi do toho skočil volající. Tak jestli můžeme tady na to zareagovat. Dáme volajícího, protože to vypadá nějakou teologickou debatu, na to fakt nemáme čas. Dobře. Velice rychle, tyhle ty informace jsou v té nové knize, to není do tohoto pořadu. Jo, tak to odpovím. To bude v té nové knize, tady bychom s ním strávili opravdu dlouhou dobu a nevím, kolik lidí by to zaujalo povídání o talmudických konceptech. Jo, takže tak to jenom odkážu na novou knihu. Dobrý večer, vítáme vás ve studiu a můžete rovnou položit otázku, neboť jste ve vysílání. Aha, tak možná, že je to zpoždění, já tam slyším pana VK. Dobrý večer. Musíte si stlumit rádio za sebou, aby to nerušil ani vás, ani poslech, co teď budete říkat. Tak, je to lepší. Já jsem posluchačka z Brna, nemám žádný dotaz. Chtěla bych jenom k panu VK. Celý tento váš pořad alternativního svobodného vysílače je dnes mimo ty jiné informace koncipován na poškození SPD. A můžete se, prosím vás, stydět. A pan VK, alias Venta Konopík, nebo vedoucí kolotoče. My si nenecháme urážet. Tak neurážejte, prosím vás, lidi z SPD. Vy se nenecháte... Petře, vypni to, prosím tě. Protože já tohle nemíním poslouchat a nemíním nechávat urážet nás, naší redakci, pana VK, protože nikdo nekoncipuje žádné pořady k tomu, aby se útočilo nebo uráželo SPD. Pro boha. My jsme tady mluvili 90 minut o bytové krizi, o Německu, o dovozu migrantů. My jsme tady hovořili 90 minut o dovážení migrantů do České republiky, o pirátské straně, o vměšování podplukovníků do pirátské strany a tak dále. Celých 90 minut tady nezaznělo, pokud teda se opravdu nepletu, nic o SPD. Takže si vyprošujeme podobné urážky naší redakce, protože já to mám opravdu plné zuby. VK, chceš k tomu ještě něco dodat? Já nevím, já jsem jako poměrně šokován, prostě my jsme teď tady dali doporučení, aby SPďáci volili pana Blažka, aby ho kroužkovali, protože nám připadá jako nejlepší kádr, který odpovídá našim pocitům, to znamená našim tezím národně vlasteneckým, to znamená vystoupení z EU, vystoupení z NATO. A nás tady někdo obvinuje, že někdy někoho poškozujeme, nebo to jako, že je to nějaký jakoby směr k tomu článku o panu Vašičkovi, o tom videu, jak se tam modlí k tomu Koránu a jak tam předčítá z toho Koránu, nebo já nevím, jako, to je jako naše vina, nebo naše chyba, nebo já snad jezdím do Gibraltaru, do Mešity si klekat a sedat si tam s Koránem, nebo to je můj problém, nebo teď tomu nerozumím, jako o co se snažíte, nebo nevím. Nebudu se k tomu vyjadřovat, nevím, jestli to se koncipovaný jako útok z nějakého jiného nejmenovaného vysílacího subjektu. Nebudu se k tomu vyjadřovat a jako urážky. Já si myslím, že tohle je formát, který zaznívá na jednom nejmenovaném rádiu, kde se urážejí lidé a pomlouvají se a nadává se jim. Jistě víte, o který subjekt se jedná a my to nebudeme kopírovat od nich, myslím si, Vítku, v žádném případě. My nebudeme nikoho pomlouvat, nebudeme nikoho urážet, nebudeme nikoho nadávat, nebudeme nikoho nálepkovat, zkrátka budeme uvádět pouze fakta. Tvrdá fakta a je na čtenáři a je na posluchači, aby s těmi fakty uměl pracovat a v konečném důsledku, aby se s těmi fakty uměl i vyrovnat, což zjevně a evidentně podle té reakce ne vždycky musí být pravda. Přesně tak, to jsou prostě opravdu žlučovité, jedovaté reakce.
plné jedu, plné zloby, plné nenávisti vůči nám a my to opravdu nebudeme trpět a nebudeme se nechávat urážet. To se na nás nezlobte, všechno má svoje mantinely, má to svoje meze. Můžete s námi argumentačně polemizovat, debatovat v pořádku, ale nenecháme se emocionálně primitivně urážet. To prostě není náš šálek čaje a to nebudeme tolerovat. Máme dalšího posluchače, Petře. Určitě máme. Já jenom podotknu, víš, Vítku, jak se to mění, jo? Protože já si vzpomínám, když jsem vás moderoval a v jednu chvíli tam vy jste mluvili velice seriózně o SPD a volala posluchačka, která měla jiný názor a také jako byla velice vášnivá a emotivní. A teď vlastně zase je faktum, a to SPD prostě se propadlo někam jinam a když se to faktograficky zmapuje, tak se to zase některým nelíbí. Takže to je prostě tak na tom světě zařízeno. Já jenom podotknu, že my jsme s SPD měli 4 hovory, respektive 4 interview v rámci evropských voleb s panem Janem Hrnčířem, s paní Elvírou Hánovou, s paní Ivanou Schubert-Dickfeltovou a Dickfeld tedy a ještě, teď jsem zapomněl, pardon, s Janou Pupavovou na čísle 3. Podporujeme, dělal jsem skoro všechny poslance SPD a prostě Svobodný vysílač SPD podporuje naprosto jednoznačně to, že se někdo otře o SPD v našich vysíláních je zcela běžná pluralita názorů. Jedná se o standardní mainstream v rámci názorů, tedy nikoli mainstream jako Česká televize, ale prostě nejsme v islámu, to znamená nemáme jednotný názor a není nic zakázané, nebudeme nic cenzurovat, ale Svobodný vysílač prostě podporuje SPD standardně v rámci rozhovoru i do evropských voleb, i do krajských voleb, které budou třeba příští rok a tak dále, takže prostě to jenom na vysvětlenou. Tak, máme dalšího posluchače, asi posledního, Petře? Vítku, nemáme, mám tady takový jeden vzkaz na SMSC, pánové, klídek, dáma se vzteká, jsou v háji, tak kopou, píše, jo a jste skvělý, píše Eva, tak to, abychom si trošku zlepšili náladu, hlavně pro vás je ten vzkaz, protože vy jste tam teď museli odrazit takové dva útoky. Je to hloupé, když pak někdo takhle útočí třeba i na posluchače, konkrétně na Pepu, já jsem s ním zrovna včera hovořil, takže to jsou takové blafy a takové opravdu hloupé útoky, přímo osobní a nehodí se to, myslím, na formát nějak konstruktivně uvažujících lidí. Vítku, to je asi všechno. Máme 10 hodin a nikdo nevolá, tak možná můžeme jít do závěrečného nějakého finále. Ty máš ještě nějaké hovory s vínem, Petře, nebo vysílá někdo jiný po tobě? Já tam mám reprízu, takže jestli potřebujete přetáhnout, tak je možné. Ne, já se jenom tam tak informativně jsem potřeba vědět, jaký víno dneska budeme popíjet, ale to nevadí, tak my se rozloučíme. Každopádně já děkuji, milí posluchači, že jste zůstali chladní, že jste nám volali s konstruktivními dotazy, že jste zachovali nám přízeň a sdílíte naše pořady, protože to je velmi důležité na sociálních sítích a samozřejmě těšte se opravdu na pondělí, protože to budeme začínat opravdu velký maraton ohledně arabského Brna, potom ve středu Janina z Londýna, blogerka, publicistka, novinářka, nás obeznámí s tím, jakým způsobem probíhaly volby v rámci Velké Británie. Byl tam velký útok na Tommyho Robinsona, kdy skupina muslimů po něm házela kamení. Ona se vyskytovala přímo v Oldhamu, v Great, jak se jmenovala ta čtvrť, si přesně nejsem jistý, myslím region, tedy nějakový čtvrť, každopádně v Oldhamu. Vyskytovala se tam přímo, to znamená byla přímo u toho napadení, u té akce, takže to všechno budeme probírat ve středu v 7 hodin, ale každopádně budeme rádi, když zachováte přízeň jak Aeronetu, tak i Svobodnému vysílači a budete šířit naše pořady prostřednictvím kanálu, e-mailu, vašim přátelům a tak dále. Takže to je všechno, zdraví vás Vítek, Petře, moc děkuji za vysílání, milí posluchači za poslech, tobě VK za bryskní analýzy, hodnocení a zdravím všechny, hezký večer, VK. Já se také loučím s tebou Vítku, s tebou Petře a se všemi posluchači, kteří nás dneska poslouchali. Uslyšíme se opět za týden v pátek po 19. hodině a opět probereme aktuální témata. Jenom připomenu, že pokud jdete ještě zítra k volbám, protože dneska už to asi skončilo, tak pokud pojdete, tak volte takové kádry a volte takové strany, které zaručí pro národní teze. To znamená Czechzit, vystoupení z Evropské unie, vystoupení z Severoatlantické aliance a ten třetí proces, který moc dobře víte a který není tady třeba opakovat, protože pokud posloucháte naše pořady, tak víte, kdo řídí světové globalistické procesy. Takže pokud máte
informace o kádrech, o kterých víte, že toto prosazují, že prosazují jednotlivé tři teze, můžete jim dát důvěru a můžete je ještě zítra volit do Evropského parlamentu. Takže pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Pane VK, děkuji za skvělý pořad. Vítku, tobě taky. Budu se těšit zase třeba někdy příště. No a všem posluchačům tedy přeji dobrý poslech, protože ještě bude hodinka reprízy hovoru při víně a jinak vám děkuji všem za úžasnou spolupráci a pěkný pořad. Takže všem teď za Vítka a za pana VK a za pořad. Co týden a co týden vzal tady u Klábosnice s panem VK a Vítkem, tedy se loučí Petr Václav. Mějte se moc a moc pěkně.